Dobrý podvečer, já vás vítám na listopadových rozpravách o českých médiích, které mají tentokrát sportovní téma. Já jsem si teď naše poslední kolegyně, které přišly, tak vlastně trochu narušily tu genderovou převahu, která tady byla od začátku. Je poprvé, co je na rozpravách převaha mužů v publiku. Takže my jsme rádi, jakkoliv jsme rádi, že se to taky trochu vyrovnalo, aby to bylo téma zajímavé. Zajímavé vlastně nejenom pro muže, ale i pro ženy. A věřím, že je, protože se dneska budeme bavit o sportovním marketingu a máme tady lidi, kteří jsou maximálně povolaní, aby nám o tom všem povídali, i o tom, jaký je tlak na sportovce právě ze strany nejrůznějších marketingových aspektů. Našimi hosty jsou dnes Petr Salomon, dobrý den. Zdeněk Šesták. Pak zatleskáte klidně všem najednou, to je úplně pořád. Zdeněk Šesták, dobrý den. Milan Fukal. A Jan Mazoch. Dobrý večer i vám. Naši hosté, teď je ta chvilka. Naši hosté pro vás mají připraveny dvě prezentace. Já bych na úvod poprosila právě Petra Salomona. Jinak všechno, co potřebujete o našich hostech vědět, uvidíte po celou dobu našich rozprav za nimi. Kromě toho, kdy bude někdo z nich prezentovat. Takže se dozvíte všechno, co potřebujete. Prosím. Děkuji, dobrý večer ještě jednou, slyšíme se dobře. Já jsem si připravil jako úvodní téma pro naši diskuzi nebo pro ten dnešní panel v podstatě dva tematické celky, které se týkají sportu, marketingu a zároveň názorového vůdcovství, což je svým způsobem velmi moderní a populární téma, které se přímo i nepřímo vztahuje na to téma využití nebo k tomu tématu využití sportovců v marketingu firem. Takže se budu snažit v těch 10 minutách, které mám k tomu připraveny, ta témata pokrýt tak, aby to bylo nějakou inspirací pro tu naši další diskuzi. Jak to bývá zvykem v akademické literatuře, nekladu si nárok na to, aby to bylo vyčerpávající zprávou o daném tématu. Je to v podstatě můj pohled a zkušenost, která se týká těchto dvou témat a myslím si, že by to mohlo nám napomoci k tomu, abychom potom lépe s kolegy diskutovali. To znamená, první téma jsou názoroví vůdci, respektive opinion lídři, jak to mnozí z vás znají z marketingu nebo z marketingové hantýrky. Proč jsme si zvolili názorové vůdce jako téma? Protože sportovec, ať už vědomě či nevědomě, se často do role názorového vůdce může dostat, nebo tak může být vnímán, nebo naopak roli, která je mu přisuzována, čili roli názorového vůdce nenaplňuje, nebo z nějakých důvodů vůbec ani není schopen naplnit. Kdo tedy jsou definicí marketingovou ti názoroví vůdci? Jsou to lidé, kteří mají především respekt nebo autoritu v rámci nějaké větší či menší sociální skupiny a jsou to zároveň lidé, kteří mají přístup nebo mohou mít přístup k nějakým zásadním informacím. Ta jejich autorita a ten přístup k informacím, znalost a know-how může mít vliv na ostatní do té míry, že ovlivňují jejich chování a rozhodování. Ať už je to nákupní preference, nebo nějaká zvyklost, nebo jiný způsob, nebo aspekt života a formování názoru. My se asi dostaneme k tomu, do jaké míry sportovec může být tím názorovým vůdcem na konkrétních příkladech, do jaké míry je pouze jakýmsi přívlastkem produktu nebo prostředkem k medializaci produktu. Ale z hlediska teorie ten názorový vůdce je někdo, kdo má opravdu vliv na to rozhodování, nebo měl by mít vliv na to rozhodování člověka. Co teda rozhoduje? Rozhoduje autorita, rozhoduje respekt, který vůči danému názorovému vůdci ta sociální skupina nebo to publikum má. A svým způsobem je každý z nás názorový vůdce, ať už pro menší nebo větší skupinu v rámci rodiny, v rámci větší komunity, možná mediálně. Názorový vůdce není jenom bloger, názorový vůdce nemusí být jenom politik, můžete to být třeba právě vy pro své okolí, ve své rodině třeba proto, protože jste největší odborník na politickou scénu, nebo v rámci svého sportovního okruhu přátel proto, protože víte nejlíp, jak si vybrat sportovní lyže, dejme tomu, protože jste dlouho lyžovali a jezdíte na hory pravidelně. To znamená, každý z nás svým způsobem může být názorový vůdce. Ti názoroví vůdci, kteří jsou v zájmu a v hledáčku firem,
mají samozřejmě mnohem větší mediální přesah a sílu, čili dosah a pokrytí toho publika je dalším jedním z aspektů, jak měříme to názorové vůdcovství. Role názorových vůdců samozřejmě se liší ještě podle typu produktu, podle toho, jak vypadá ten nákupní proces. Jestliže je to běžná věc, na kterou nepřemýšlíme, na kterou nepotřebujeme nějak výrazně bádat nebo zvažovat spoustu faktorů při nákupu, tak de facto se orientujeme mnohem více podle sebe nebo podle své předchozí zkušenosti nebo nějakých cenových impulsů a tak dále. U těch složitějších věcí role názorového vůdce může hrát mnohem větší roli. A dostaneme se k tomu, jak je to v reálu třeba podle nějakých výsledků výzkumu, kdy jsme se na takovouhle podobnou tematiku ptali. Jak ty názorové vůdce hledat? To je spíš otázka, kterou si kladou firmy, protože ono je to, jak jsem říkal, populární téma. Influencer marketing nebo opinion leader marketing de facto není nic nového. Je to něco, co selským rozumem vám připadá jako důležité, bavit se s lidmi a využívat lidi, kteří mají názor nebo mají sílu ovlivňovat ostatní, ale pokud se zabýváte nebo je ve vašem zájmu větší cílová skupina, trh, tak a chcete pracovat s více názorovými vůdci, nejenom dejme tomu s těmi, kteří jsou mediálně známí, tak je potřebujete najít. Můžete se ptát těch lidí, jestli si myslí, že jsou sami názorovými vůdci v nějakém tématu. To do jisté míry může fungovat, to znamená to sebeurčení. A můžete se ptát ostatních, nebo můžete se ptát lidí, respondentů na to, koho oni v daném tématu považují za názorové vůdce. To má ten problém, že často v těch tématech nejsme schopni pokryt tak širokou skupinu respondentů, aby všichni měli přístup ke stejnému množství potenciálních názorových vůdců. To znamená, nedobereme se toho, kdo to opravdu je díky tomu, že jich může být moc a ta cílová skupina těch respondentů nemá přístup ke stejným informacím, ke stejným lidem. A nebo se ptáme těch, kteří dříve takhle byli označeni za ty názorové vůdce, kdo pro ně je názorový vůdce. Čili jdeme ještě o tu úroveň, o ten řád výš a zkusíme najít opravdový pramen, od kterého informace, sdělení má tu největší váhu a pak se kaskáduje dál. V dnešní době sociálních sítí a digitálních médií se taky často používá jakási analýza interakcí na sociálních sítích a na forech, kdo na koho reaguje, kdo kde píše, kdo je kde nějakou vůči osobnosti v nějakém fóru. Jsou na to speciální modely, které vlastně počítají ty názorové vůdce nebo ty komunikační uzly v rámci nějakých skupin. Je to jedna z metod, jak se k tomu můžeme dobrat. Kdo to může být ve sportu? Ve sportu názorový vůdce může být současný sportovec, bývalý sportovec, může to být trenér. Na druhé straně to jsou lidi, kteří jsou, dejme tomu, známí nebo jsou autoritou v menším okruhu, mezi menším množstvím lidí, kapitáni nějakého týmu, lokální organizátoři sportu, trenéři, experti a tak dále. Jak jsme říkali, každý má dosah na trošku jiné publikum, ale dovedete si představit a znáte asi příklady ze svého okolí, že relativně velkou sílu mohou mít i lidé, kteří se takto veřejně neprezentují, ale kteří přímo nebo nepřímo opravdu jsou schopni ovlivnit to, co si lidi kupují, kam jedou nebo jak si formují názor na nějaké téma. Volně přecházím do tématu sportovců jako součást, nebo co by součástí marketingové strategie nebo komunikační strategie firem. Já tak jenom pro připomenutí, aby jsme se lehce naladili, tak jsem si vybral pár víceméně současných nebo nedávných příkladů zapojení sportovců do kampaní značek. Možná s tou optikou toho, co jsme si teďka řekli o názorových vůdcích, tak vám v hlavě asi vyvstanou myšlenky, zdali toto jsou opravdu názoroví vůdci, nebo jsou to jiné důvody, které přiměly firmu zvolit si toho sportovce jako jednu z tváří na své kampaně. A možná, že ty nejznámější příklady, které jsme si dali, tak budou i tématem nějaké další diskuze, kterou spolu budeme mít. Když bychom se na to podívali z hlediska rozhodování marketérů, jak si vybírají ty sportovce nebo tváře do svých kampaní, do svých marketingových projektů, tak samozřejmě si budou vybírat sport, jak je ten sport populární, jak je úspěšný, jak je medializovaný, jaký má potenciál třeba v rámci daného trhu a jaká je úspěšnost nebo jaký úspěch má ten konkrétní sportovec. My se dneska soustředíme na sportovce, nebo v té mé prezentaci především na sportovce, nikoliv na kluby, na sporty nebo nějaké větší celky. Ale vůbec ta osobnost toho člověka není důležitá jenom z hlediska
úspěchu statistického a z hlediska popularity sportu, ale i z hlediska nějakého lidského osobního příběhu. O tom si asi budeme povídat i se Zdeňkem, s Honzou. Myslím si, že máme spoustu příkladů i v té české marketingové branži, kde de facto těmi statistickými kritérii by úplně neodpovídal ten daný sportovec, ale má za sebou příběh. Ta značka si ho spojí se sebou, se svým vlastním příběhem, svojí vlastní cílovou skupinou. To, co bývá problém, jak ty sportovce zapojit, máte spoustu příkladů určitě kolem sebe, kdy máte pocit, že možná ne vždy ta firma ví, jak s tím sportovcem pracovat, jaké aktivity s ním dělat. A to, co je asi úplně nejzásadnější dneska téma, protože marketingová analytika je v podstatě úplně samostatnou disciplínou a novým průmyslem, dá se říct dneska v marketingu, tak je, jak změřit ten efekt té spolupráce. Dá se vůbec změřit nějak ta změna, ke které došlo, ať už změna ve vnímání značky, v povědomí o značce, nebo v tom, že se prodalo více kusů. To jsou samozřejmě otázky, které jsou velmi důležité. A myslím si, že je na počátku asi velmi zásadní si definovat, jakými cíly, nebo jaké cíle chci tou spoluprací se sportovcem dosáhnout a vědět, jakými cestami k tomu cíli dojdu a zda vůbec mám interně nebo se spolupracujícími agenturami na to absolutně využít ten potenciál toho sportovce pro své aktivity. A posoudit vliv jsme si říkali, že samozřejmě je těžké, ale na druhou stranu to samé řešíte u jiných marketingových aktivit, u jiných sponzorských příležitostí. A myslím si, že do značné míry se budete asi orientovat a rozhodovat intuitivně v některých příkladech a sami zjistíte, pokud budete marketér, zda ta strategie byla nebo nebyla úspěšná. Trošku takové píchnutí do vosího hnízda, do toho českého rybníčku je ta poslední zmínka, která říká, nebo poslední odrážka, která říká, rozhodují se vždycky marketéři nebo ti, kteří o té investici, na tu investici mají vliv podle toho, co říká uvozovce marketingová teorie, nebo zatím jsou nějaké osobní sympatie, což je ten dobrý nebo lepší ještě příklad. A ten horší příklad je, sledujeme tou spoluprací nějaký ekonomicko-politický cíl. Ono se to tolik netýká individuálních sportovců, ale třeba při sponzoringu klubů, událostí a tak dále, už se můžeme zamýšlet nad tím, jestli vždycky to dává smysl z hlediska marketingu, z hlediska PR, nebo jestli to dává více ten obchodní smysl. A nechci se pouštět do konkrétních příkladů určitě, jenom to dávám jako téma k diskuzi. V rámci projektu Týmuj.cz, který organizuje kolektivní sporty, respektive týmy v kolektivních sportech na internetu, jsme prováděli výzkum mezi 18 sportovci, kde jsme se mimo jiné ptali na to, které faktory nebo které zdroje zvažují sportovci při nákupu sportovního zboží a v jakém pořadí by ty faktory seřadily dle důležitosti. Tady je zajímavé, že inspirace u slavných sportovců a čím vyšší číslo, tak tím horší pořadí, byla poměrně málo kdy zmiňovaná na to pozicí. Vždycky se ten člověk primárně rozhoduje podle toho, jakou měl dřív zkušenost s daným produktem, co říkají jeho přátelé známí, to znamená autority v nějakém menším okruhu. A až poté byla ta inspirace, která je u těch sportovců daleko vzadu, která je neosobní. Já jenom podotýkám, to jsou deklarované, je to deklarované pořadí důležitosti. Stejně tak, jako lidi mají tendenci odmítat reklamu jako faktor, který rozhoduje o jejich nákupním chování, tak mají třeba teďka tendenci snižovat význam těch sportovců. Neříkám, že tomu tak je, na to bychom asi potřebovali trošičku větší výzkum. Nicméně nepřeceňoval bych tu roli sportovce z hlediska vlivu na konkrétní nákup u spousty příkladů. Na druhou stranu mnohdy je to otázka toho, jak s tím sportovcem správně pracovat a zdali ten cíl, který sleduji, opravdu správně naplňuji. Ta inspirace nebo důležitost celebrit sportovních sportovců je vyšší u nižších věkových skupin, což je asi logické, že s rostoucím věkem možná lidi nebo spotřebitelé méně dávají na ty externí impulzy, mezi které patří i třeba sportovní celebrita. Vyšší bude třeba u individuálních sportů u mladších dětí, vyšší bude třeba u nějakých výkonnostních nebo vrcholových mládežnických týmů, třeba v kolektivních sportech typu fotbal, protože se orientují podle toho, co třeba mají hráči, ke kterým oni vzhlíží. Obecně ale s klesajícím nebo s rostoucím věkem snižuje se ta role celebrity sportovní pro nějaké nákupní chování. To je takový úvodní asi vhled do tématu za mě. Moc vám děkuji, byl jste. Děkuji.
Výborně časově sladěn. Děkuji. Teď poprosím Zdeňka Šestáka o jeho druhé úvodní slovo. Ty prezentace by nám měly právě posloužit jako odrazový můstek pak pro další diskuzi, zejména se sportovci, které máme tady v panelu, aby na to reflektovali vlastně, co se od pánů dozvíme. Prosím, Zdeňku, je to tvoje. Tak já se, dobrý večer. Já se zaměřím na tu marketingovou hodnotu sportovce, přičemž jedny z dalších silných nebo těch hlavních impulzů, kromě jeho úspěšnosti v tom sportu samotném a kromě dalších a dalších věcí, je především image a také to, jak je vnímán ten daný sportovec jako individualita v médiích a jak ho publikum vnímá. Co je důležité říct na začátek je, že co to je vůbec image. Image se vnímá samozřejmě individuálně, je to jakýsi psychický otisk reality, kterou vnímá každý individuálně a je taky něco, co má dlouhou setrvačnost, co se dlouho buduje, ale potom má relativně dlouhou setrvačnost. Proto se tomu sportovci věnují, ať už individuálně nebo dokonce za pomoci dalších lidí ze svého okolí a dalších odborníků. Napadá mě zmínit halo efekt, což je vlastně ta první reakce, podle kterého si někoho zaškatulkuju nebo vůbec o něm si udělám takový první obrázek. Nevím, může to být samozřejmě, kde který sportovec, jak se šatí, jakou komedii má na hlavě, jaký má tetování, pak samozřejmě ústní projev a tak dál. Jestli voní, jaký používá parfémy a tak dále. To znamená úplně soubor všeho, co mě vytváří jakýsi první dojem, který má ohromnou sílu. Je to prostě něco, co mě zaujme na poprvé a co je něčím zvláštní, co je něco, čím vyčnívá nebo čím je jiný než ty ostatní. Spousta sportovců využívají nějaké své poradce, ať už tím poradce může být kdokoliv. Já tady uvádím 3M, manažer, mluvčí nebo manželka, samozřejmě o tom můžeme mluvit dál. Do diskuze by byl hrozně rád, aby jsme se odrazili od pojmů, jako je publicita, reputace a zejména známost a sláva. Kdo je v současném sportu a možná obecně v nějakém showbiznisu nebo vůbec v tom veřejném společenském dění známý a kdo je skutečně slavný v tom nejpozitivnějším slova smyslu. Individualita sportovce se hrozně silně odráží z té emoční stránky, protože sport je o emocích. Takže já tady zmiňuji jenom určitou self-control, sebeuvědomění sebe sama, kdo jsem a také jako mám odpovědnost vůči tomu, ať už mám být nějakým názorovým vůdcem nebo vzorem pro děti, pro mladí, pro ostatní sportovce. Kdo všechno je publikum kolem sportu a vůbec v té veřejné části, tak to je relativně jasné, ale že to publikum, ať už komerčně nebo nekomerčně, každý se zaměřuje na tom, jak se to publikum chová, kdo jim vlastně je a jaký má tendence se projevovat a odrážet v tom nazírání se na ten sportovní svět. Dalším bodem veřejné mínění většinou reaguje silně na ty projevy jiné než verbální, ale i protože sport stojí na emocích, tak je to většinou o tom, co zažiju, co prožiju a čeho se bezprostředně sám účastním. Možná, že to veřejné mínění je náchylnější na to, že lidé se mají tendenci buď napodobovat, opakovat názory jiných, anebo se přiklánět k názoru většině. Veřejné mínění je však nejen mínění většiny. Velkou roli v tom vnímání hraje samozřejmě individuální vzdělání, zvyk a vkus a další aspekty toho daného příjemce
té informace nebo toho publika, toho člena toho publika. No a postoje veřejnosti se odvíjí od různých faktorů, ať už jsou to ty faktory osobní, kulturní, určité sociální jevy a sociální postoje a také z jakého sociálního prostředí vycházím. O tom, že ta tendence je přiklánět se k tomu, kdo si myslím, že má už nějaký vliv přede mnou, nebo k někomu silnějšímu, nebo k někomu, po kom se hodí, nebo sluší a patří opakovat ty jeho názory, tak část publika k tomuhle inklinuje. No a bezesporu tím největším aspektem v dnešním světě je to, jak je sportovec vnímán ze strany médií. Většinou z těch médií má největší sílu ten, kdo přijde s něčím jako první a potom responsabilita toho publika v tom, jak si umí vybrat, jak se mediálně gramotně orientuje v těch předkládaných informacích v tom smyslu, že co se opravdu stalo, anebo jenom co si mám myslet, že se stalo. A jednou z posledních věcí je, že lidé překládají váhu tomu, co je něčím senzační, skandální, nebo něčím, co mě upoutá v nějakým i negativním slova smyslu. Většinou jsou to nějaké konstrukce, něco, co mě jako má dát určitý prvek kontroverznosti. O čem se mluví, o čem se diskutuje, co je na očích a o čem je vděčné se bavit. A vlastně poslední slide mluví o tom, že pro média je v dnešní době moc důležitý předkládat nějaký příběh. Protože úspěšných sportovců nebo sportovců s olympijskou medailí je víc. Ale vy sami cítíte, že mezi olympijským vítězem z jednoho sportovního odvětví a z jiného je rozdíl, nebo ta síla, ta odlišnost se odvíjí od určité přidané hodnoty ve smyslu nějakého příběhu. A potom ta média touží. Já tím chci jenom říct, že jsme v zajetí mediálního prostředí, mediálního ovlivňování a že je důležitý se v tom orientovat proto, aby jsme nebyli jenom slepí k tomu, jak je nám někdo předkládán, co se o něm říká, ale ve skutečnosti, a takový sportovce já jsem poznal osobně a bylo je hodně, že jsou úplně jiný než jejich mediální obraz a vnímání publika. A pak jsou jiný, kde se to 100% potvrzuje. Tak to je ta moje část za mě a pak už můžeme se asi pustit do té diskuse. Taky děkuji za perfektní time management. Já bych se hned zeptala, jak Milana Fukala, tak Jana Mazocha. Milan Fukal je obránce, který provázel moji první sezonu ve sportovní žurnalistice, kdy jste vyhrál druhý titul se Spartou. Tak si to velmi dobře pamatuju. Když slyšíte vlastně o tom všem, co tady padlo, vy jste toho byli sami vlastně součástí v tom, že jste se sebou nějak museli pracovat jako se značkou, jako s něčím, co je potřeba prodat. Jaký je to tlak vlastně na člověka, jako na sportovce, který kromě toho, že musí dobře sportovat, tak taky musí myslet na to, jak se vlastně prodá marketingově. A teď to nemyslím nějak vulgárně, prostě potřebujete vydělat peníze. Tak já jsem měl možnost být v té době, jak jste zmiňovala, ve Spartě, která byla sama o sobě velkou značkou. Říkám, úmyslně byla, protože třeba v rámci Ligy mistrů, která je vlastně nejprestižnější soutěž na klubové úrovni, už 10 let nebyla Sparta. Dnes bohužel v této době hraje jenom Evropskou ligu a pokud mám klub v Lize mistrů v rámci Evropy, tak samozřejmě to je nejlepší reklama, která může být. To je tahle ta věc a druhá, já jako jeden z kádru, který tam v té době byl, tak nebyl vlastně problém vůbec jako
tam nešlo o to, my jsme prostě nebylo to o tom být druhý, my jsme byli vždycky první a viděli jsme to. A tehda prostě v té době už kluby, které jezdili například z Moravy, věděli, že v Průhonicích prohrávají 1-0, 2-0. A ta síla, ta prostě ta vnitřní síla té Sparty to v té době byla obrovská a nikdo, ať to byl kdokoliv první nebo poslední hráč toho kádru, tak nepochyboval o tom, že to tak je. Takže ať značka Sparta, anebo prostě ty jména těch hráčů bylo absolutní top v rámci Čech a samozřejmě i převážná část toho kádru byla v reprezentaci, takže to bylo o to umocněné. Takže já si myslím, že bohužel ta Sparta ztratila na těch pozicích a bude těžko zase dostávat zpět. A dá se říct tedy, že tehdy chodili firmy za vámi, nabízeli vám různé možnosti, protože hráč v klubu je taky svázán různými dalšími povinnostmi, že jo? Není jako člověkem, který úplně může rozhodovat jakoby sám za sebe, samozřejmě jak který, když je někdo velká hvězda, ale tak jste vázán i nějakými sponzorskými podmínkami v rámci toho klubu. Určitě tam se to týkalo hlavně vybavení sportovního, to znamená kopaček. Ne každému hráči vyhovovali kopačky, které klub měl podepsaný, takže pak určitým způsobem nahrazoval, začerňoval a tak samozřejmě, ale to je 15 let zpátky, teď v této době už ty značky jsou na takový úrovni, že jsou schopní nahradit tomu hráči nebo nabídnout takový vybavení, aby byl absolutně spokojen. Já jsem toto zažil například v Německu, kde v jednom klubu jsme měli firmu, jestli můžu zmínit, firmu Lotto. A samozřejmě, když řeknete firma Lotto nemůže z pohledu zákazníka konkurovat Nike nebo Adidas, ale oni vyslali specialistu z Itálie, který nám přesně ušil na tu vaši nohu prostě kopačku. A ta byla individuálně vyrobená, ta kopačka stála 4x, 5x víc než klasická kopačka v obchodě. Ale oni chtěli udělat všechno pro to, aby to tomu danému hráči vyhovovalo. Takže to je vlastně ta největší kvalita, kterou já jsem zažil v rámci třeba toho vybavení. A jak to bylo s jinými vlastně sponzory kromě, anebo jak je to i dneska, když vlastně působíte i jako manažer a pomáháte dalším fotbalistům vlastně v rakouské lize. Tak, jak to vypadá vlastně, jak se kontraktujou? Tak zase můžu porovnat tu dobu, která byla tehda, protože i přesto, že to byli vynikající fotbalisti, tak ty možnosti v té reklamě nebyly až takový jako v této době. A určitě teď jsou víc vyhledávaný ty sportovci, jak už tady bylo zmiňováno pak už záleží na tom, co ten daný sportovec chce prezentovat, jakou značku, jaký výrobek. U fotbalistů očekáváme i, že za nimi budou chodit partneři, budou chtít vlastně, aby byli tvářemi jejich produktů a budou je kontaktovat. Jan Mazoch je ze skoků na lyžích, což je podstatně menší sport. Ale za to vy máte ten příběh. Vy máte za sebou ten příběh, který předpokládám, že tady v téhle místnosti všichni znají. Bylo to někdy třeba pro vás náročné, že za vámi přišel někdo, chtěl vás podpořit, chtěl, aby jste vlastně byl jeho tváří a vám to bylo až nepříjemné, že to spojoval vlastně právě s tím vaším pádem a rekonvalescencí? Tak já bych to tady chtěl možná trochu upřesnit, protože ono ano, je několik set tisíc sportovců, co se týká na celém světě i co se týká v České republice a těch sponzorů nebo těch firm, které by se o někoho měly zajímat, tak není zas takové množství a záleží potom opravdu na každém tom jednotlivci, jak už tady bylo vlastně poznačeno, jak ten sportovec vlastně jakoby imponuje tu veřejnost, jak na ně zapůsobí, co k ním vlastně si jim dokáže podat nějaký příběh, jestli dokáže vlastně jakoby ty lidi zaujmout, aby si oni právě nějaký ten produkt koupili. Ale myslím, že možná i tady mě Milan potvrdí, co se týká toho, jestli někdo přijde, že za nějakým fotbalistou nabídne mu nějakou smlouvu, tak ono většinou i ti kluci, jak v těch týmech, ať je to fotbal, ať je to hokej, ať je to skok na lyžích, tak vždycky jsou vázáni nějakou reprezentační smlouvou, kterou musí plnit a vlastně o jejich zázemí se stará ten marketingový manažer toho týmu, potom ten nějaký PR specialista nebo tiskový mluvčí, který vlastně jakoby zastupuje, který jim říká, jo, dneska si oblíkni tohle triko, dojeď tam si tě, že jo, pětkrát vyfotí a otoč se, sedni do auta a jeď zpátky. Ale taky potom vlastně jsou
kluci nebo sportovci, kteří mají právě ještě k tomuto, mají to velké know-how, mají to velké jméno, jsou to opravdu ty osobnosti, které táhnou jak to logo té společnosti, tak právě na to nalákávají tu veřejnost. A ti mají ještě další tým u sebe, těch lidí, kteří se jim o tohleto starají vlastně dělají jim ten pozitivní PR, budujou nějakou tu jejich osobnost, aby jim řekli, jo, hele, tady prostě na tu veřejnost musíš zapůsobit takto, takto, nemůžeš tady udělat nějaký kiks. A to už tady taky kluci vlastně říkali, že opravdu ta osobnost toho sportovce nebo toho nějakého významného člověka se taky musí budovat a není to jenom, že by si řekl, jo, tak já tady něco, že ho plácnu do televize, ale už má prostě dáne nějaké noty nebo musí mít nějaké uvědomění, co může vlastně ze sebe vypustit, co má říct, jak to má říct, aby právě na sebe nalákal taky nějaké ty partnery, nějaké ty potenciální partnery, kteří ho potom zabezpečí do konce života. A já můžu říct teda ano, já jsem byl z vteřiny na vteřinu, že jo, nějaký příběh, co jsem mohl takzvaně možná prodat, ale to mě tenkrát vůbec nezajímalo. Já jsem byl rád, že jsem se z toho vůbec nějak vyhrabal, i když potom, jo, když řeknu, tak moje PR hodnota v tu dobu se změnila vlastně, nebo moje PR postavení se, nebo mediální postavení se z vteřiny na vteřinu vlastně úplně změnilo, protože jo, do toho skoku si akorát každý říkal, jo, vnuk Jiřího Rašky, super, jo, tak ten možná něco někdy může dokázat, no potom tam spadne na hlavu a najednou je z něho velká celebrita v úvozovkách. Já teda si celebrita jak necítím, ale v tu chvíli to opravdu jakoby bylo mediálně docela probíráno. No a v tu chvíli, že jo, se na mě potom pádu nějakých 2-3 měsíce se nalepili, že jo, nějací sponzoři, potenciální sponzoři, ale v tu chvíli já jsem měl vlastně kolem sebe člověka, protože já jsem taky neměl ještě ani zkušenosti v tom, jak mám vlastně vůbec s médií mluvit. Ano, i když jsem nějaký rozhovor po skoku na lyžích, že ho řekl, ale co já opravdu jsem byl úplně novorozeně tady v tomhletom oboru, tak právě jsem dostal jakoby zkušenosti od toho mého manažera, kterého jsem měl a vlastně přes něj jsem všechno filtroval a bylo to potom, že jsem se z nějakého toho dítěte, že dostal aspoň doufám do té puberty. No. A bylo něco, co by vám bylo vyloženě nepříjemné právě v souvislosti, protože já si myslím, že to je pak jako poměrně velký tlak a dovedu si představit ze zkušeností, které sama mám s některými agenturami, že pak ten tlak může být až jako nepříjemný, že se vyloženě snaží využít té situace, toho příběhu, samozřejmě vám za to něco nabídnou, ale není to zas tak jako dramaticky dobré. Tak já jsem to ani nebral tak, že by mě to bylo nějak nepříjemné, to právě spíš mi bylo nepříjemné to, když každý jakoby spíš chodil kolem mě a teď nevěděl, jestli se mě na to může zeptat nebo nemůže. Já jsem teda jakoby vždycky, možná jsem trochu jiný člověk tady v tom, ale když se mě jakoby každý zeptá na rovinu, že jo, co bych chtěl vlastně jakoby o tom vědět, aby si pak právě jakoby za mými zády, že jo, něco nešuškali, tak vždycky jsem řekl, jo, v pohodě, zeptejte se mě, že jo, na cokoliv jakoby chcete, já vám rád odpovím. A tak jsem to právě i navázal nějakou takovou svoji vlastně pozici, jak s českými médií, ať to byli novináři, co psali, ať to byla televize, ať to byl rozhlas, tak vždycky jsem jim řekl, jo, hele, prostě se mě zeptejte, na co chcete, já vám odpovím, já vám vždycky nějak odpovím. Buď vám odpovím, no, tak viděli jste to, že jaké to bylo, ale vždycky jsem se snažil odpovědět tak, jakoby celou větou, aby jim to dalo hlavu a patu. A co se týkalo právě potom těch sponzorů, tak já si pamatuju, když po tom pádu mě taky pozvali, že jo, na jednu takovou denní slavnost, že jo, že ta společnost si tam pozvala, že jo, svoje významné, že jo, dodavatele, partnery, no a teď u toho oběda, teď se mnou tam měli takovou besedu. No a taky právě potom jsme se vůbec nebavili ani o tom, co se mi stalo, ale spíš jsem jim tam popisoval vlastně, co vůbec jakoby znamená skok na lyžích, co to vlastně, že to není opravdu jenom se pustit z té nájezdové lavičky, že jo, tam na té hraně nějak se odrazit, dostat se do té letové pozice, skočit, buď zvednout ruce, nebo udělat gesto, že to stálo za prd. Ale prostě jsem jim tam vlastně jakoby všechno popsal, co to je vlastně jakoby trénink, co to obsahuje,
kolikrát ten skokan musí, že jo, si sednout do toho nájezdu, kolikrát se musí odrazit takzvaně na suchu, ne na tom můstku, potom, že jde, si to vyzkouší, že jo, na tom skokanském můstku, a všechno jsem to tam vlastně jakoby takhle popsal, a oni z toho byli úplně vedle a říkali, tyjo, to je úplně super, super, taky jakoby takový příběh. Potom za mnou přišel ten pán, vlastně ten majitel té společnosti, a řekl, Honzo, to bylo super, příště tě tady zveme zase, až budeme mít zase nějakou takovou oslavu, a protože ty si tady teď hodinu a půl mohl o něčem hovořit, a každý z toho byl unešený. Takže jde o to, že jo, taky jakoby umět neprodat ten příběh, ale prostě jenom popovídat si o tom opravdu, jak to je, co a jak vypadalo, jak to znamená, co taky vlastně jakoby vidí ti diváci, co by chtěli slyšet, a potom jim to akorát tak pěkně popovídat o tom. A jak těžké je, což je spíš otázka pro vás jako pro odborníky na sportovní marketing, jak těžké vlastně je najít takového sportovce, ze kterého tedy buď vyroste ten názorový vůdce, a nebo už je vlastně hotový, je připravený k tomu, aby byl dobrým nosičem toho produktu? Je to moc těžký. Moc těžký není odpověď, Zdeňku. Já si myslím, že každý z nás asi zažil příklady, kdy vlastně ty sportovci mediálně vyletěli v podstatě ze dne na den se svým úspěchem nebo s nějakou zvláštní situací nebo zajímavým aspektem jejich života. Ale pokud se ta firma nebo značka dlouhodobě spojuje se sportem nebo s konkrétním nebo se sportovci se chce spojovat v podstatě systematicky, tak na to má určitě nějaké nástroje, které identifikují lidi, které by bylo dobré angažovat. Samozřejmě, že to vnímáme ve vlnách, že někdo vyhraje olympijskou medaili nebo se stane mistrem světa, tak ten zájem se o něj podstatně zvedne. Na druhou stranu často firmy mohou přijít poměrně levně, si myslím, k zajímavým kontaktům nebo k zajímavým sportovcům, pokud se rozhodnou podporovat již poměrně brzo. Já si třeba osobně vzpomínám, že jsme seděli kdysi s kolegyní, která se věnovala snowboardingu a přivedla mladou holku, která mluvila jako o talentu, 16-letém, který vyhrál nějaké juniorské závody. Byla to Eva Samková, která o x let později vyhrála olympiádu, a v ten daný moment se řešilo, jestli se dané Evě Samkové koupí od našeho klienta tehdejšího počítač nebo ne, aby mohla od někud blogovat z nějakých hor. A v ten daný moment de facto nevědomky ta firma propásla šanci se spojit s někým, kdo násobně nebo několikanásobně zvedl svou marketingovou hodnotu, a de facto dneska ji vidíme. A měl jsem to i v tom obrázku na billboardech firmy, která přímo konkuruje té, kterou jsme tam kdysi měli jako klienta, ale nikdo z nás v ten daný moment netušil, že by z někoho takového se mohla stát obrovská hvězda s olympijskou medailí a s poměrně velkým mediálním nebo pozitivním mediálním obrazem. Takže je to těžké, často je to dílem náhody. Já si spíš myslím, že mnohdy je těžké opravdu vůbec toho správně vybraného sportovce maximálně vytěžit. Že často ta vlastně firma neví, co s tím sportovcem dělat. Že ho někoho přilípnu na billboard nebo mu dám do ruky jogurt, to ještě neznamená, že jsem maximalizoval jeho potenciál. To právě navazuje i na ty fotky vlastně různých billboardů, které jste měl v rámci té svojí prezentace. Některé byly opravdu zdařilejší a některé méně zdařilé. Já si pamatuju sama na kampaň Interspáru s Romanem Šebrlem, kdy si myslím, že to úplně jako nebylo takové maximální jako naplnění toho, co se se sportovcem udělat dá. Je něco, jakkoliv já vím, že mluvíte i o kolegách vlastně z jiných agentur, když vidíte ten slide, co z něj byste označili za vyloženě jako povedenou věc? Mě vždycky u toho napadá, že spíš jako začne člověk těmi negativními příklady, protože ta spolupráce se sportovci má samozřejmě riziko v tom, že ten sportovec nebude tolik úspěšný, jako byl doposud, že se zraní nebo nebude schopen výkon podávat, a nebo že se stane nějaký mediální průšvih, který tu jeho hodnotu sníží nebo negativně ovlivní tu značku.
Já si myslím, že velmi jako skvělý sportovec a úspěšný sportovec je Petra Kvitová, ale v období, kdy de facto uzavřela smlouvu s Unikreditem, a tak potom následovalo poměrně záhy období menších úspěchů nebo ne tolik jako pozitivně vnímaného mediálního obrazu jejího, nemyslím z toho důvodu, že by ona něco špatného provedla, ale prostě se jí tolik nedařilo. Na druhou stranu, myslím si, že velmi dobře vytěžil svůj potenciál olympiády nebo olympijského vítězství v Londýně David Svoboda, který jako pětibojář se v podstatě v okrajovém sportu, který z mého pohledu nemá ani velkou členskou základu, ani velkou fanouškovskou základnu, díváme se na něho jednou za 4 roky v médiích, tak myslím, že vytěžil maximum, podobně jako třeba Aleš Valenta, který de facto, a tím to nechci snižovat, ale skvělým skokem a skvělým jedním závodem, byť to je skvělý sportovec, tak zároveň velmi výborně dokázal zapracovat se svým vlastním marketingem a vytěžil z toho to, co jiní sportovci, kteří podávají kontinuálně skvělé výkony, nikdy ať už díky své osobnosti nebo špatnému týmu nebo souhře okolností nejsou schopni. Takže skvělý příklad pro mě Aleš Valenta, asi číslo 1 úplně. Já bych ještě možná chtěl říct, protože to teď, když jezdím vlastně jakoby do práce, tak vidím, že billboard na společnost Huawei a tam je Jarda Jágra, vlastně co tam je napsáno pod tím, tak to si myslím, že to si každý Čech nebo ten, kdo si to přečte, tak si to vezme k srdci a řekne, že to teda opravdu jakoby byl od nich velice dobrý tah udělat něco takového. Já už teď taky nevím, ale je tam vlastně... Ne, já to řeknu jakoby ve zkratce, je tam makej. O tom, že prostě když chce jít člověk za svým úspěchem, tak jakoby musí na sobě makat. Zapracovat. Je to svůj úspěch, přesně, svůj úspěch si musíte odmakat. A to se právě, že Jardovi úplně hodí, protože nevím, on asi není jediný Čech, nebo není jediný Čech, který by Jardu neznal, a právě ještě když tam je poznačeno tohleto, tak každý se nad tím zamyslí a řekne si, jo, tak to asi bude pravda. A každý ten, kdo si to přečte nebo kdo se na to podívá, tak si to dá do nějakého podvědomí a tu značku si tak nějak jakoby uloží. No. Já bych se ještě předtím, protože slyším debatu v publiku a moc rádi vám dáme mikrofon, jenom bych se předtím vlastně zeptala na jednu z těch otázek, které jsme měli i v upoutávce. Co vlastně tvoří tu marketingovou hodnotu sportovce? Čeho je to vlastně esence? Já jsem čekal, že taková otázka padne. Je to velmi těžké přesně určit hodnotu daného sportovce. Já jsem měl nedávno možnost nahlídnout do výzkumu, který jedna ze sportovních agentur si se specializovanou výzkumnou agenturou nechala udělat, a snažili se dopočíst v podstatě potenciál daného sportovce pro různé oblasti produktů nebo různé sektory. To znamená, jedna věc je potenciál prodejní, a ten je velmi diskutabilní a z hlediska jednak měření a z hlediska toho, vůči čemu to můžeme porovnávat. Když toho sportovce nemám nebo dělám jinou kampaň, jak by byla úspěšná? Když ho mám a teďka jsem ho zapojil do té aktivity, jaký to na to má vliv? To si myslím, že je těžší, pokud neexistuje limitovaná edice produktu, která je úplně jasná. To znamená, je to produkt nejenom podepsaný, ale vytvořený ve spolupráci s někým a dokážeme změřit, kolik se prodalo něčeho, co jsme třeba předtím vůbec neměli nebo neprodávali, tak ten druhý aspekt není ten prodejní, ale ten aspekt té značky. Nebo co to dělá vlastně pro tu značku? Jak to mění postoje lidí a zákazníků vůči značce, že jsem si vybral daného sportovce nebo sportovkyně, že s ním spolupracuji. Přenos těch atributů ze sportovce na značku, respektive nějaký synergický efekt. Pokud někdo tvrdě dře a ten jeho příběh je o dřině a my říkáme, že máme poctivý produkt, který poctivě děláme, kontrolujeme a spolehlivě vyrábíme už x let a je zatím nějaká dřina, tak je to skvělá synergie, je tam v podstatě velký přesah mezi těmi značkami a rozumíme tomu. To, co se nám asi občas stává, je, že sportovec nebo tu hodnotu firma vidí v tom, že zvedne povědomí nebo jakousi pozornost lidí vůči svému produktu tím, že se tam ten sportovec s tím produktem objeví. A je to normálně férově, bych řekl, férový marketingový cíl nebo férová marketingová taktika, ale pak si ta firma přiznává, my ho využíváme jakousi mediální zkratku, aby ten produkt dostal větší pozornost. A to, co je asi nejtěžší a to, co vždycky je systematická práce marketérů, ale taky dlouhodobá spolupráce s tím sportovcem, to je práce na té značce. To znamená dostat efekt
přenést úspěch, příběh sportovce do své značky, ukázat, že takové sportovce sponzorujeme a podporujeme z hlediska toho, co je naše vnitřní hodnota, jakási esence značky, a tam jsme v tom jádru stejní a proto jsme se s tím sportovcem spojili. A to má pro tu firmu potom největší hodnotu, kterou ale spočítá a doměří až dlouhodobě. Tak já jsem slyšela špitání v publiku, prosím, zeptejte se. Vám dáme mikrofon. Nechcete jenom špitat, ale nechcete se ptát na hlas. My máme k čemu, opravdu se nikdo nechce zeptat, my máme k čemu pokračovat. To jenom... Dobrý, funguje. Můžu se zeptat, my jsme teďkon hodně jste mluvili o tom, jakým způsobem využít, řekněme, sportovce pro nějakou firmu a tak dále, ale i vzhledem k tomu, když se podívám tady na ty obrázky a celkově k takovému tomu povědomí, jakým způsobem nakládá, řekněme, ten management těch sportovců, ať už ve formě agentur, ať už ve formě jednotlivců, agentů, manažerů a podobně, jakým způsobem nakládá, řekněme, s dlouhodobým budováním značky toho sportovce. Protože když se třeba tamhle podívám na tu Báru Špotáku a spojení se stavebním materiálem, jako jo, v tomhletom kontextu, řekněme, jaká je ta současná česká praxe s ohledem právě na budování značky těch sportovců, nikoliv pouze vysátí toho aktuálního úspěchu pro nějakou firmu? Tak já možná začnu a pak předám dál slovo. Já myslím si, že jste správně trefil asi, že profesionalita práce toho týmu často je nízká nebo malá. A myslím, že jednak to souvisí s tím, zda ten sportovec má nějaký tým kolem sebe, nebo zda se snaží v podstatě to svoje PR a ty sponzorské projekty dělat sám. A to je jedna věc. A druhá věc je, do jaké míry máme vůbec profesionálně sportovní agenturní prostředí v České republice. A já se nechci nikoho ani v nejmenším dotknout, protože jsou tady 100% kvalifikovaní lidi a profesionálové ve sportovním marketingu a v zastupování sportovců. Ale mnohdy si myslím, že je to důsledek, že nejsme prostě tak daleko a ten trh není tak vyvinutý, ani ta kultura těch firm, aby dokázali dlouhodobě pracovat s tím sportovcem, dokázali ho nějak systematicky řídit, ať už jeho mediální obraz, tak jeho říct jako reálné a konkrétní kroky, které dělají. A nemohlo by se stát potom, myslím si to soukromě, že by některé sportovní značky tak rychle klesly na hodnotě, jako se to u nás určitě v poslední době stalo. A ten případ podle mě, který je jako nešťastná souhra okolností, když to řeknu jemně, může být třeba Kateřina Neumannová, která měla prostě obrovský potenciál jako značka, ale díky svému angažmá, dejme tomu v přípravě mistrovství světa a tomu mediálnímu obrazu, o něj přišla. U té Báry Špotákové nemám s ní osobní zkušenost, neznáme se, nevím, co je za tou spoluprací. Myslím si, že spojit se s tím nejlepším chce určitě každá firma, ale asi to není první věc, která vás napadne, když si řeknete, pro koho by mohla být tváří třeba Bára Špotáková. No. A pro koho by měla být tváří Bára Špotáková? Spontánně si netroufám vysázet jména nějakých firem, ale myslím si, že u těch sportovců často přirozeně ty produkty nebo ta škála těch produktů začíná u životního stylu, začíná u cestování, u sportovních produktů nebo produktů, kteří s tím dennodenním životem souvisí, dejme tomu, více. A až poté nás asi napadne jako téma třeba stavba domu nebo cihla produkt, který je s tím sportovcem spojen, zvláště je to, dejme tomu, žena, která si myslím, že není jako nějaká drsná nebo nějaká, bych řekl, úplně vhodným zástupcem, kromě toho svého úspěchu. Tam nevidím úplně ten přesah těch atributů. Pokud bych chtěl říct o tom, že máme, já nevím, pevnou, trvalou, solidní českou cihlu. Asi jo, ta Bára je vlastně trvalý úspěch českého sportu, ale asi nás to nenapadne jako první. No. No, mě kromě těch slavných, známých, bohatých a nejúspěšnějších sportovců, tak kromě nich na obhajobu těch ostatních, toho jejich výběru, který si můžeme myslet, že někdy není ideální nebo je špatný, bych se jich zastal v tom, že oni vlastně bezprostředně potřebují peníze na svoji přípravu, na svoji další činnost. V relativně rychlém časovém úseku. A ta jejich hodnota marketingová hrozně rychle časově vyprchá. Většinou je dána olympijskými, můžeme si říkat, cykly, u mistrovství světa vlastně je to ještě kratší a tak dál a tak dál.
Přesto přeze všechno mě napadá jeden příklad, kde ta hodnota, teď nemluvím o tom, jak byla využitá v průběhu těch mnoha, mnoha let, ať už líp nebo hůř, ale jak mluvím o té krátkodobosti životnosti, tak mě napadá příklad říct Antonín Panenka penalta. A je to 40 let. Tady jakoby zvláštně se úplně vymyká všem teoriím, že někdo vydrží 40 let a relativně na velkým teritoriu, že to přesahuje hranice jedné země. A potom, a to by mě možná zajímalo i mě, třeba od Honzy, to srovnání historie, první československý olympijský vítěz, Jiří Raška, první československá olympijská medaile. A jaký byl potenciál tenkrát a jak to fungovalo? Jak dlouho to trvalo, než to vyprchalo? Tak já tohleto, jakoby, co se týká z toho vyprávění, tak znám opravdu jenom z vyprávění, protože byl to můj děda, tak kolikrát jsme se o tom tak nějak bavili, děda za mnou kolikrát přišel, řekl, no jo, to kdyby já měl takové podmínky, že to, co máte teď vy, ti sportovci, tak já si teď válím někde šunky, někde na Bahamách nebo někde na... úplně v zahraničí, ale on tenkrát, že za to svoje vítězství, že za tu zlatou a stříbrnou medaili, co dovezl z Grenoblu, tak dostal, že 10 000 od města, dostal velkou gratulaci a potom, myslím, dostal taky nějakého žigulíka nebo nějaké takové auto a všichni říkali, jo, teď si opravdu jakoby nejlepší. A dneska už se to jméno, že by se dalo úplně jinak prodat, nejenom, že by dostal nějaké ohodnocení, co se týká od státu, že jo, potom taky, že by se na něho nalepilo, že jo, dalších milion sponzorů, už jenom proto, že to je opravdu něco úplně jiného, není to hokej, není to fotbal, nechci vůbec nic říkat o fotbalisté, hokejisté, ale je to sport úplně něco jiného, taky když si dneska, že jo, vezmeme biatlon, jak z ničeho, že jo, se dostal nahoru a to právě tenkrát, že jo, tomu chyběla taková ta ani ne mediální stránka, ale spíš opravdu nějaké to zázemí, řekl bych asi v tom státu, že jo, jak to tady fungovalo, co tady bylo, protože ono taky, že jo, v Německu, když někdo něco vyhrál, tak už byl potom zajištěný, že jo, do konce života, když vyhrál, že jo, zlatou olympijskou medaili. Ale u nás to tak bohužel nebylo a to asi bychom se měli zeptat na vládě, proč to tenkrát takhle nefungovalo. Ale dneska je to všechno ohledně toho, že ani ti sponzoři, dle mého názoru, úplně osobní názor, že to je opravdu, že chtějí akorát upoutat tu veřejnost na tu svoji značku, proto si tam dají nějakého, že toho slavného sportovce, třeba právě po té olympiádě, že spolu podepíšou smlouvu, že na 4 roky do té další olympiády, aby potom měli možnost třeba zase přeskočit na toho dalšího vítěze nebo na toho jiného nejlepšího českého sportovce a uzavřít s ním, že zase nějakou smlouvu. A dneska je to opravdu hlavně o tom, aby se to jméno dostalo do podvědomí té veřejnosti s tím, že potom, když si to začne, že jo, ta veřejnost spojovat, jo, hele, tam značka Adidas, jo, ta patří k tomu a tomu fotbalistovi nebo k tomu a tomu sportovci, tak to už je ta výhra. Co se třeba týká čokolády Milka, tak v Německu to byl, že jo, Martin Schmidt, skokan na lyžích, který turné 4 můstků, vynikající skokan, a najednou, že jo, on začal nosit helmu se znakem Milka a najednou si to všichni začali spojovat ze skoky na lyžích, taky díky RTL tenkrát. A prostě byl to nejznámější osobnost pro tu Milku. Teď, když kdokoliv si koupil potom Milku, tak šlo vidět, když jsme šli, že jo, v Německu, my jsme si tam, že jo, byli něco koupit, že jo, v obchodě, teď si tam koupil nějaký malý prcek, že jo, čokoládu, vyšel z obchodu a vypadám jak Schmidt, jo, mám taky tu čokoládu, mám ten samý znak, mám ho sice v ruce, ale mám ho. My jsme všichni koukali, říkáme, tyjo, tak tohle to je jakoby opravdu jakoby mazet. Ale je to hlavně i tady, že jo, když říkáme, že tady Špotáková dělá reklamu na nějaké cihly nebo na něco takového, nebo stavební materiál, tak ono taky je třeba si uvědomit to, že to nejsou, že jo, jenom sportovci, že přijedou jenom na stadion, hodí buď nějakým, že jo, oštěpem, nebo skočí do dálky, nebo dají 5 gólů, ale je to taky o tom, že oni potřebují si vybudovat nějaké své zázemí díky tomu právě sportu. A třeba zrovna stavěla dům a třeba jí nabídli, že jo, nějaký materiál zdarma a řekla, jo, tak já vám za to udělám, že jo, pozitivní PR, aspoň se to, že jo, nějak ten váš název, to vaše logo, že jo, zapíše veřejnosti do podvědomí a uděláme nějaký takový barterový obchod, což se dneska dělá úplně nejsnadněji a já si myslím, že to třeba bylo i v tomhletom, protože znám taky jedno skokana na lyžích, který skákal
s logem, nebo ještě možná skáče s logem výrobce kuchyní. A teď dva měsíce zpátky jsem u něho byl a on říkal, no už mi montujou tu kuchyni. No. Takže ono opravdu je to taky o tom, že ten sportovec nejenom, že by chtěl vyzdvihnout, že jo, to jméno té společnosti, ale kolikrát, že jo, udělají i nějaký barterový obchod, někdy, že jo, budujou právě ten svůj název té firmy s tím svým zaměřením. Taky bych mohl teď vytáhnout, že jo, skokana na lyžích, že jo, Adama Mališe, který byl prostě, že jo, neskutečnou legendou hned v Polsku po bohu, hned druhý nejznámější člověk. A prostě ten, když skákal na lyžích Elán, tak tam 99% že obyvatel v Polsku, kteří lyžovali, tak lyžovali na Elánech. Potom dostal, že jo, auto Mercedes a 99% Poláků z těch vyšších vrstev si ten Mercedes koupili. A opravdu bylo to dalších, že jo, takových věcí. A on na té špici v tom skoku na lyžích byl nějakou od roku 96 do roku 2010. Takže to byl opravdu veliký, veliký tah marketingový a s ním se pustit do něčeho. A od tohohle toho člověka se ty společnosti opravdu praly. Já bych asi dala Boha, pak možná Jana Pavla II. A pak teprve Adama Mališa, ale možná je to otázka jenom k diskuzi. My bychom ale samozřejmě měli mluvit i o fotbalistech a hokejistech, zejména proto, že tu je Milan Fukal, ale také proto, že opravdu fotbalisti a hokejisti a produkty, které jsou na ně navázané, jsou poměrně významné. A když se bavíme s lidmi z menších sportů, tak vždycky říkají, jo, my nejsme fotbal nebo hokej. Okay. Tak jak se fotbalistovi třeba jedná a zápasí, když už to máme v názvu dnešních rozprav, právě s médií? A jak se mu prodá ten produkt, který je na něj navázaný právě do médií? Tak určitě jednodušeji než komukoliv jinému. Je to pravda, že prostě fotbal, hokej je v rámci České republiky fenomén, nebo jsou to dva sporty, které jsou nejsledovanější. Já bych se ještě vrátil k tomu, co tady bylo zmiňováno. Já si pamatuju, když jsem viděl první reklamu, kterou udělal v Německu Franz Beckenbauer v nějakých 70. letech, když dělal reklamu na polévku, tak to bylo hodně často ukazováno a zmiňováno, takže já si na ní pamatuju, na tu reklamu, určitě to má ke sportu blíž, než Bára, když dělala takovou reklamu, ale to jsem jenom odbočil. Takže už tehda Franz Beckenbauer dělal tuhle reklamu a vlastně do dneška je to člověk, který je ohromně používaný na tu reklamu. A když třeba si dovolím porovnat to sportovní prostředí v Čechách a v Německu, tak je to samozřejmě úplně o něčem jiném. A ten respekt, který určitě k tomu patří, hledě na to, když ten sportovec skončí tu kariéru, tak je úplně o něčem jiném. My jsme se o tom bavili s Honzou tady před tím pořadem. Tady jste prakticky zapomenutá, ať máte jakékoliv jméno, nechci nikomu ublížit, ale tady jste prakticky okamžitě zapomenutá. V Německu vás použijí třeba za 10 let, jo, ať experta v jakýmkoliv studiu dlouhodoběji, anebo na cokoliv jiného, na reklamu taky. Takže to je ten největší rozdíl, který já osobně vidím, protože ty zkušenosti mám z Čech nebo z Německa. A jaká je tedy vaše zkušenost se spoluprací s médií? S médií, tak je to nesrovnatelný, zase použiju tyhle ty dvě země, Čechy a Německo. Já teď trošku odbočím. Já jsem ukončoval kariéru před 2,5 lety v Hradci Králové, který tehdy hrál první ligu. A bohužel z nějakého důvodu jsem končil pár posledních zápasů v juniorce. A bylo mi 38 a seděl tam kluk, který mu bylo 18. A on už mě tehdy říkal, že musí chodit k psycholožce, protože je pod ohromným tlakem. Já říkám, chlapče, ty nevíš vůbec, co to je tlak, a v 18 letech, jestli používáš pomoc psychologa, tak je to taky něco špatně. Takže samozřejmě vrátím se k tomu, k té otázce. Ten tlak těch médií na ty sportovce je nesrovnatelný. A jestliže někdo řekne v rámci Čech, že je obrovský tlak, i přesto, že hraju ve vrcholovém klubu, třeba Spartu, ve Spartě, tak lže a neví, co se děje ve světě. Já jsem, zase použiju příklad, já jsem odcházel do Hamburgu jako nejdražší hráč v historii v roce 2000 a já bych vám nepřál bych vám zažít, co se dělo denodenně na tréninku, když jsem se zranil, prostě to období bylo hrozný a jenom
s takovou určitou lehkomyslností a takovou, že jsem se prostě jako přesto přenes, tak jsem to jenom zvládnul, protože jinak byste se tam složila s tou. Já si pamatuju, je to tak, já použiju ještě jeden příklad. Tehdy bylo takový to moderní, kdy začali chodit první hráči z Číny, z Japonska, a já jsem měl to štěstí, když k nám přišel do klubu hráč z Japonska. V životě jsem takový humbuk neviděl. Ten kluk, teď se vrátím k reklamě, kdyby tam nabízel třeba ty cihly nebo cokoliv, tak to prodá v polovině Japonska, protože bylo tam, on přišel před koncem přestupního termínu, to byl konec srpna, a do prosince tam byly televizní štáby s ním. Denodenně byli na tréninku, denodenně ho zpovídali. To bylo neskutečné, to jsem fakt v životě, ani v rámci Německa, to jsem nezažil. A o čem on tak každý den mluvil? Nevím. Dělal rozhovory, točili ho furt něco. On bohužel neuměl německý nějak se s námi. Byly japonský týmy. No, rozumím, japonský, že přijeli za ním, to je jasný. Bylo to neskutečný. Jako my jsme na to koukali a sami ty kluci, kteří na to byli zvyklí, denodenně prostě byli v televizi dělat rozhovory, tak prostě to říkali, to není možný. Pořád, denodenně. Chodili s ním do města. To bylo jak cvičená opice, furt. Takže určitě... Pokud v té době někdo použil, nějaký ty firmy použili jo, na reklamu, tak ten se prodával i ve 3 ráno. Takže to jsou takové nějaké moje zkušenosti s těma médiama a s tím tlakem, když můžu porovnat Německo a Čechy. Jak těžké je do médií právě v úzovkách nacpat svůj produkt, tedy sportovce a zároveň nějakou značku? To je otázka pro pány marketéry. Můžu ještě před dotazem? Jo. No, já si myslím, že ty agentury, které se zabývají řízenou podporou sportovců nebo zastupují sportovce, tak mají samozřejmě dlouhodobě dobře vybudované vztahy s novináři, umí s nimi pracovat, umí toho sportovce, dejme tomu, prodat i v rámci období, kdy není třeba sezona nebo nejsou nějaké vrcholy. Takže tady bych řekl, ta profesionalita toho týmu rozhoduje, vztahy s novináři rozhodují, přece jenom asi tady není tak zase velký mediální rybník, aby se ti zajímaví sportovci do těch médií nemohli dostat, protože věřím tomu, že často to pro ty novináře je jednoduchý, zajímavý obsah, který mají k dispozici, na kterým nemusí úplně moc bádat. A mám pocit, že se to dá občas vysledovat, že cítíte, že někteří sportovci mají opravdu teďka ten tlak v zádech, to profesionální zázemí, že když skončí třeba sezona nějakého vodního sportu a blíží se zima a je to nezajímavé období, tak se třeba ten sportovec, který má nějaký potenciál, objevuje, byť třeba v lifestyle nebo v nějakých bulvárnějších médiích, protože se pořád udržuje nějaká přítomnost toho člověka. Samozřejmě souvisí to i s tím, že ty firmy, respektive ty sportovní agentury, které zastupují sportovce, musí reportovat nějaké výsledky klientům, kteří na to dali peníze. A myslím si, že mediální výstupy nebo takzvaně dříve výstřižková služba v tomhle funguje hodně naplno, protože ta firma nebo ten sponzor si určitě žádá výsledky. Nechce jenom vždycky vidět samozřejmě své logo nebo svůj produkt v těch médiích, ale chce, aby aspoň ten člověk nebo ten daný sportovec byl mediálně aktivní, protože to znamená, že žije i ten produkt. Zdeňku. Dobře. Veronika Macková se chtěla zeptat. Tak já si navážu právě na Milana Fukala, když mluvil o tom, že to mediální prostředí nebo české sportovní mediální prostředí je nesrovnatelné s tím německým, tak mě by jenom zajímalo, jak je to možné a jak to těm klubům vychází stále, protože třeba u příkladu Sparty pro mě naprosto nepředstavitelná věc je, že den po zápase neposkytnou prostě novinářům prostor, aby vyspovídali dané hráče a řeknou, že jsou unavení nebo něco takového. Tak jak je to stále ještě jako možné tady v tom prostředí? To sám nechápu. Absolutně to nechápu a je to v roce 2015 obrovská nezodpovědnost od těch klubů. Protože navazuju zase, pokud já jako Sparta prezentuji nějaký výrobek, tak bych měl mít nějakou zodpovědnost. Když mám fanoušky, který mi chodí a platí vstupný, tak mám nějakou zodpovědnost. Zase já, ono to je ohraný, ale prostě když použiju to Německo, tam hráč prostě jsou, tam přijdete před zápasem a po zápase a máte vyvěšený papír, co musíte jako hráč dělat.
po zápase jsou učení hráči, kteří jdou do VIP zóny, kde prostě musí mluvit. I kdybyste padala na hubu, když to řeknu takhle, a dostala 5 gólů doma, byla naštvaná, jak chcete, tak prostě musíte do té zóny jít a odpovídat na otázky těch lidí. A samozřejmě si dokážete představit, že ty otázky nejsou příjemné po 0-5 třeba. Je to jedno prostě. Tam je to daný a vy jste prakticky nástroj a produkt toho klubu, abyste prezentovala. A jestli se daří nebo nedaří, jestli je půlnoc nebo dopoledne, je to úplně jedno. Máte to prostě nastavený a tak to musíte plnit. To je to samé jako oblečení, které nosíte. Cokoliv, prostě je to nastavený a funguje to tak. Musí to fungovat. A protože vás přeruším, tohle je absolutní nezodpovědnost a já, kdybych byl představitel klubu, nebo měl nějaký slovo, tak bych s tím zatočil takzvaně. V tom případě má otázka bude směřovat na pana Šestáka, jak je to možné právě uvedení těch jednotlivých klubů, ať už je to prostě Sparta nebo jakékoliv další kluby, že prostě tiskový mluvčí odpoví médiím, nelze, nemáme, neumíme. Tak když se obracíte na mě, jak asi víte, já jsem pracoval několik roků jako zástupce ředitele komunikace ve fotbalové Spartě, aby to nebylo jenom o Spartě. Ale my jsme se s tím hrozně potýkali, je to zase několik teda roků zpátky, já věřím, že ten vývoj je zpátky a je zas dál a že ty kluby i v tomhle pokročily. My jsme se s tím hrozně trápili, já osobně, protože jsem možná takový jako edukativní typ, že jsem chodil za hráčema a měl jsem s nima sedánky o tom, že oni nejsou placeni jenom za fotbal, ale za všechny vlastně ty věci, co je doprovází. Styk se sponzory, musíš se oblíknout, musíš tam mít a musíš se bavit na autogramiádě s lidmi a musíš jít do nějaké školy. A mně přišlo, jako, že je to otravuje. Přitom čas na to mají, to si myslím, že jo. A přesto jakoby si to neuvědomovali, co všechno doprovází tenhle velký svět, velký kolotoč. Ale paradoxně, když jsme je někam přitáhli za nohu, za ruku nebo za vlasy, tak se jim třeba líbilo. My jsme je vzali do škol na besedy s dětma, na nějaký mládežnický turné a to se jim zase líbilo, že oni možná a priori berou něco jako otravu a pak se ukáže, že to tak není. Napadá mě skvělý příklad, můžu mluvit hodně o Itálii, tam třeba ty fotbalisti, když jsou vypsaný, jak říká Milan, asi to Itálie nebo Německo odkoukali od sebe navzájem, vysejí mediální plány nebo plány aktivit pro hráče na veřejných nástěnkách, v klubu, kam kdo musí jít, tak on se může jednou omluvit a nemusí říkat důvod. To, co já jsem zažil v Itálii, třeba v Láciu, Řím, ve Fiorentíně a v Neapoli, po druhý musí říct proč, jakože vážný důvod, a po třetí, když tam nejde, tak už jde, protože ví, že ani nemůže říct, že nejde. Jo? Takže tam jsou jako vycvičený. Zas na druhou stranu jsou hrozně, hrozně přísní a hlídaný v tom, že já jsem pomáhal v začátcích třeba Pavlu Nedvědovi v začátcích italské a on mě pak šel na jednu tiskovku a jel za náma nebo před náma, jel jako mluvčí v samostatném autě a proč on jako jede s náma? No, aby to jako viděl nebo aby to pomohl zorganizovat. Ne, to dělá někdo jiný, to je pro nějakého sponzora a to on tam být nemusí. A tak proč on tam jako s náma jde? On je svědek. Říkám, co on je? On je svědek, on jako ví, že co já tam řeknu, tak když oni to napíšou jinak, tak on řekne, že já jsem to neřekl. Takže tam je hrozně silná úloha a to jenom se vracím k té otázce jako závěrem nebo pointou chci říct, že u nás je mluvčí jako vodič. Vodím hráče před kameru ze hřiště Kleině, ale není to v pravém slova smyslu ředitel komunikace. Takže já si myslím, že posilněná úloha těm mluvčím by měla být, aby i jejich náplň, ale hlavně jejich zodpovědnost. Ono se říká, ono to dneska hrozně rychle plyne, že? To, co se napíše a druhý den se napíše něco jiného a možná už se na to zapomíná. Přesto přeze všechno by tam měla být určitá zodpovědnost toho, co se řekne jeden den, aby za 2 dny nebylo přebyto něčím jiným, ale aby pořád platilo a nebylo úplně zapomněno.
Já si můžu ještě dvě věci, takový perličky k tomu. My jsme třeba měli návštěvu fanklubu určenou. A jsou třeba fankluby, jejich samozřejmě desítky. A je to v rámci celého Německa. Když jsem byl ve druhém německém klubu Mechlen Bach, tak než se dostalo na ty samotné fankluby, jak to trvalo třeba 3-5 let. A vy jste byla po dvojcích a já jsem měl jako druhou nejdelší cestu se spoluhráčem 525 kilometrů a první dvojka ty museli letět k fanklubu. Ale ta pointa té celé věci je, jak vypadal ten fanklub. My jsme jeli 525 kilometrů autem, přijeli jsme tam a to byl fanklub ve sklepě jednoho domu. Bylo tam 25 lidí, od hlavy až patě oblečený v barvách toho klubu. Co si vzpomenete, šály, soupravy, všechno. Ty nás objímali, jak když přijel ten Adam Mališ v Polsku někam. Opravdu. Dostali jsme, jako když přijedete na poslední vesnici někde na Moravu, klobásky a takovéhle věci. My jsme 2 hodiny odpovídali a ten kluk, který se mnou jel, s kterým jsme absolvovali ten den přes 1000 kilometrů v tom autě, tak byl dlouho v Bayernu Mnichov a on říkal, kamarádek, ani tohle jsem tam nezažil. Opravdu, to bylo něco úžasného. A to pak prostě, když se dostane ten feedback těm klubům, jak ty lidi, jak ty prostě fanoušci, jak s tím žijou, tak samozřejmě pak, co se týče zase té reklamy, kvůli tomu to říkám, tak to prodáváte cokoliv, protože to je neskutečný. Ty kluci, ty lidi, ty fanoušci, prostě to bylo tak všechno spojené, že to bylo úžasné to navštívit. Já jsem si nedokázal vůbec představit, co to bude, ale byla to pecka. Já bych tady o tom chtěl taky ještě říct jednu větu, že vlastně tímto taky vlastně jakoby vystupováním ten sportovec do těch médií, tak spíš on by měl mít zájem jakoby vystupovat dobře, co se týká jakoby fotbalistů nebo hokejistů, tak tomu rozumím, ale právě potom, co se týká jakoby jednotlivých sportů, jako jsou právě třeba ty skoky na lyžích, co se týká biatlon nebo rychlobruslení a takhle, tak právě, že spíš naopak oni aspoň té svojí agentuře, že jo, dají nějakou, že jo, reportáž, nějaký článek v novinách, jo, tam se o mě napsalo, tady se o mě ví. A to já mám taky jakoby zkušenosti z toho mého sportu, že někteří, že jo, od nás jakoby skokané se v tomhle tom taky, když jsme jakoby reprezentovali, tak se spíš opravdu jakoby stranili těm médiím a než aby si vlastně nějakou tu svoji pozici mediální, že jo, začali budovat a vybudovali. A to je právě to, co by si měl nejprve každý sportovec uvědomit a hlavně ten tým, který ho vlastně jakoby zastupuje, tak říct, ne, ty tam prostě musíš jít, i když tam budeš, že jo, 10 minut, ale ty se tam musíš ukázat. A tohle to je potom vlastně jakoby vybudování nějaké té marketingové hodnoty. Máme dotaz v publiku, prosím. Jestli bych mohl, já bych navázal na téma, jak sportovci zápasí s médií, zeptal bych se Milana Fukala, jestli nějakým způsobem kluby naopak pracují s těmi hráči, třeba zejména s mladšími hráči, nově příchozími hráči, jak vlastně komunikovat s médií, jakým způsobem komunikovat, co je důležité, jestli probíhají nějaká školení, zejména třeba pro mladší hráče, jaká je třeba vaše zkušenost jednak ze Sparty a jednak z Německa? Zase v rámci Čech nic, řekněte si, co chcete. My sice máme nějaký sponzory, ale prakticky nás nezajímá, jak budete mluvit. Ne, to jako nezlehču, prostě je to tak, to je realita. A v rámci Německa, jo, je to tam prostě předsezóní nějaký sezení. Musíte se nějak samozřejmě prezentovat, protože vy nejste hodnoceni jenom, jak říkal Zdenek a další, vy nejste jenom hodnoceni na ten samotný fotbal, ale vy jste balíček něčeho. Takže fotbal a samozřejmě, jak se prezentujete, jak vystupujete. Je to spojený s tím a je to velice důležitý a určitě ty kluby, než by tam měli vyložit nějaký speciálně nějakého člověka na to, ale například sportovní ředitel je jeden z těch prvních, který apeluje na ty hráče, jak to dělat a jak mluvit a jak se prezentovat. Pro mě teda, jestli můžu, tak je celkem trošku těžko uvěřitelný i to, co říkal pan Česták vlastně ze Sparty. Já teda řeknu, že já pracuji pro basketbalový klub v České republice, respektive v Pardubicích, a tohle všechno se snažíme vlastně dělat jakoby s mladšími hráči, zejména, že před sezónou v podstatě dáme nějaká komunikační pravidla, školení a tak dál, protože máme 18-19 letý talentovaný hráče, reprezentanty, kteří chtějí hrát Euroligu, chtějí hrát NBA, ale přijdou do euroligových týmu, do NBA týmu a nebudou umět komunikovat, nebudou vědět v podstatě nic. Pro mě je neuvěřitelný, že se třeba tady dozvím, že v podstatě ve Spartě nebo v Itálii jednou nemusíš, po druhý musíš mít vážný důvod.
je trošku jiný prostředí. Zeptal bych se pana Salomona, není tohle prostě špatně, že to nefunguje třeba ze strany těch klubů? Na mě to tak jako působí, že ti sportovci možná si to uvědomují víc než ty samotné kluby. Myslím si, že obecně ta profesionalita zpracování nebo práce se sportovním produktem tady není nebo je malá. My se samozřejmě vždycky můžeme schovat za to, že jsme malý trh, že nás je 10,5 milionu a že nikdy to tady takové nebude, ale ten problém asi bude trošku hlubší. Je to na více úrovních. Když se podíváte třeba teďka na některé aféry kolem fotbalové reprezentace, kolem některých excesů, tak vám to připomene asi, že ten problém má kořeny nebo má mnohem hlubší kořeny. Je to na více úrovních, kde by k tomu zlepšení mělo dojít. A myslím si, že vůbec sport často, nebo ty sportovní organizace, pokud nemají nějaké progresivně smýšlející členy nebo zástupce nebo řídící management nebo řídící týmy, tak jsou odtrženy od té reality, které jsou třeba vystaveny komerční firmy, korporace a tak dále. Vůbec by nebylo na škodu, kdyby lidi, kteří pracují ve sportu jako funkcionáři, organizátoři, si prošli klasickou komercí, prošli si tlakem, který je třeba vyvíjen na zaměstnance v korporaci nebo ve střední firmě, že existují nějaká pravidla, že se musí tvrdě pracovat nejenom na tréninku, ale tvrdě se pracuje taky mimo ten trénink. Já jsem pořád 100% zaměstnancem toho klubu. A neměli by se zase jenom vymlouvat ti zástupci toho klubu, kteří přímo nesportují, na to, že ti sportovci jsou nějací. To je zase jejich job, aby se o to postarali a aby na to měli vliv výrazný, že sportovci se chovají podle nějakého mediálního scénáře. Nikdo z nich přece nechce udělat roboty. Nikdo nechce, aby dělali věci, které je absolutně nebaví a vůči kterým mají odpor, ale ta práce s tím sportovcem na úrovni cukru a biče, to znamená říct jim, tohle musíš, protože jsi zaměstnanec, ale tohle děláš pro sebe, protože to pro tebe je dlouhodobě dobré, ta si myslím, že je podceněna. Ale nedělám si iluzi a mám poměrně špatné mínění o tom, jak profesionálně ten sport je řízen na úrovni mnoha i špičkových klubů. A to by nám asi mohlo říct asi Milan, jak to vypadá vůbec na úrovni řízení klubů v zahraničí. Já jsem měl vždycky nasazený růžový brejle. A jako o všem jsem mluvil velice tak pozitivně, ale teď jsem hodně vystřízlivěl i po tom konci té kariéry a jsem docela kritický, ale nebo navážu na to, proč to říkám, já nejsem vůbec za to, co říká třeba Pavel Nedvěd po tom evropském šampionátu těch inovací, takže tady máme takový talenty a takový tak dobrý hráče, aby mohli konkurovat někdy v zahraničí. Já jsem hodně kritický a já říkám jenom to, a už to říkám další dobu, Jarda Jágr, tady byl zmiňovaný Pavel Nedvěd. Já bych tyhle ty dva kluky dával za příklad všem těm mladým, jak oni se dostali na ten vrchol, jak tam makají, jak tam dřou, jak třeba teď Pavel Nedvěd i po skončení kariéry, jak se prezentuje. To jsou prostě osobnosti pro mě. A jestliže Zase se vrátím, co se týče ty reklamy. Jestliže se prodávají boty Nike a Adidas jenom z důvodu toho, že tam ty kluci mladí vidějí toho Messiho a Ronalda, tak já bych nejdřív dával za příklad hráče, jako je Pavel Nedvěd a další. Protože ty určitě jsou pro mě osobně, jako třeba pro rodiče takového kluka, daleko významnější než tyhle ty světové celebrity. Takže to vidím já. Samozřejmě to, jak to zase funguje, Čechy, Německo, je nesrovnatelný, to se budu pořád opakovat prostě. Ten profesionalismus je i v těch, na těch postech těch klubových představitelů a ta soudržnost, jak prostě oni mají blízko k tomu klubu. Tady já dám příklad, nechci jmenovat klub, byl jsem starší hráč, byl jsem nejstarší hráč a přijde za váma sportovní ředitel a ptá se, jestli náhodou nevím, kdy bude výplata. Sportovní ředitel za hráčem, že se mám zeptat prezidenta. V životě, já myslel, že si dělá srandu, ale on to opravdu myslel vážně. A já říkám to pak vidíte, to je krásný příklad toho, jak prostě sportovní ředitel, takový významný post v ligovém klubu v Čechách, nejvyšší soutěži, jak prostě může fungovat. Takže to není o tom 100% s tím srdíčkem být v tom klubu, ale je to o tom prostě mít toho 15. ty peníze a samozřejmě
je jedno, co se bude dít zítra, pozítří, za měsíc. Takže to je prostě pro mě takový ten negativní příklad. Já zase třeba, co jsem se bavil s těmi hráči, kteří už skončili, já se ptám, proč nechcete nikdo dělat, proč nechcete nikdo vidět, ohromné osobnosti, být vidět a spolu jako nějak to změnit, nějak to zlepšit, to prostředí. Nechce nikdo, nemá na to sílu a je to složitý prostě. Je to fakt složitý se těm médiím, ani Ivan Hašek, který byl předseda toho svazu nějakou dobu, se proti tomu jako nepostavil a zvolil pak jinou cestu. Je to složitý, nevím, jak tohle to změnit, ptáme se, bavíme se, je to fakt hodně složitý a já nevěřím tomu, že se tohle to někdy změní tady. Katko. Já mám taky takový dotaz. Vlastně jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že může sportovec zpětně jakoby nám jak recipročně ovlivňovat i tu značku, co se týče nějakého dialogu. Třeba zmínil jste značky, které vlastně sportovci reprezentují a tím šíří jakoby nějaký zájem o jejich produkty. A konkrétně ty velké firmy bývají kritizované třeba za výrobní podmínky, ať už v té fázi je to vlastně fotbal jako celosvětový sport. By teoreticky mohl mít jako velký vliv na to, ať už jakoby, se bavíme o šití triček nebo výrobě míčů nebo kopaček a omdlívání Kambodžanů jako v továrnách. A jestli si myslíte, že by jako sportovec individuálně mohl vejít do dialogu s tou značkou, nebo jakoby, se to musí dít skrz ten klub a vlastně je to asi otázka úplně na vás, na všechny. Si myslím, že v tomhle tom sport vlastně by mohl být jako, taková jako movement for change, ale nevím, myslíte, že by to bylo možný, teoreticky. Děkuju. Já jestli můžu začít, tak samozřejmě, že by mohl, protože jestliže moje dítě si chce koupit kopačky, jako má Ronaldo, a je to v rámci opravdu světa, tak ten hráč samotný přece může ovlivnit to, že jak jste zmiňovala, ten samotný výrobek se vyrábí v podmínkách, které jsou nesnesitelné a tak dále, že jo. Než se mu dostanou na nohu. Takže rozhodně, ale to je jako v politice. No tak když se děje to, co se děje, tak nikdo to je samozřejmě schopný ovlivnit, je, ale musí to chtít. Takže vždycky to je o tom A, ale taky o tom B, aby bylo to chtění a ta vůle. Já bych jenom chtěla ještě využít možnosti, já jsem nevěděla, protože jste si vzal mikrofon, jestli k tomu nechcete něco dodat. My máme dotaz od našeho diváka přes YouTube. Jan Šimek se ptá, jestli, a ptá se vás všech, jestli si myslíte, že si David Limberský provokativní oslavou gólu po té nehodě zkazil nebo vylepšil mediální obraz? To nevím podle toho, jaký ho chce mít, Případně si i vylepšil tu marketingovou reputaci. Ne, já trošku váhám, jestli to můžu říct, protože teď přemýšlím, odkud to vím, jak to vím, ale ta oslava, někdo říká, že on chtěl ukázat, že je nad věcí, kdyby byla spontánní a ona byla asi připravena. To znamená, že něco je špatně v myslích těch hráčů samotných, že jako něco je špatně, něco nerozumějí nebo nejsou úplně soudní a vlastně tím ukazují, že jsou někde jinde nebo neuvědomují si všechny důsledky svýho chování. Mě spíš zarazila ta reakce, a to ne proto, že je někdo pro nebo proti, ale jakým způsobem ty názory vyjadřuje, když to chování má okomentovat z pozice někoho významného, nebo někdo, kdo může být určitým názorovým lídrem. A tam jsem viděl několik reakcí, které nebyly adekvátní nebo nebyly jasné. Jaké z nich to byly, jestli můžu konkrétně? Známá reakce reprezentačního trenéra, známá reakce reprezentačního manažera, vyjádření klubový a vyjádření mediální. Myslím, že to je špatně,
to, co se stalo, respektive, že se něco stane, nebo přihodí se, to je jedna věc, ale vůbec to, ta reakce nebo reflexe, sebereflexe nejenom hráče, ale i toho zbytku zainteresovaných lidí je nedostatečná a podle mě, když se bavíme o názorovém vůdcovství, tak zvlášť u fotbalistů, zvlášť u takového počtu sportující mládeže, dětí, kde oni mají poměrně silný vliv podle mě na jejich vývoj, co by osobností, by se tohle stávat nemělo. Ale ještě navážu asi na váš, na vaši zmínku nebo na tu naši diskuzi předtím. Já si myslím, že je těžké dneska učit sportovce nebo řídit sportovce k nějakému mediálnímu chování, něco jim říkat o tom, co je dobré pro ně, jak by to mělo vypadat, dávat jim správné příklady, když jsme v situaci, kdy se jedná o tom, že bude vyloučen jeden celý sport typu atletika z olympijských her, když je předseda UEFA obviněn z zbraní úplatků a může být doživotně suspendován v rámci FIFA, když je takto obviněno dalších členů toho mezinárodního fotbalového svazu. Prostě něco je špatně. Chápu, je to součást politického boje nebo možná i geopolitického boje, do toho se nepouštějme, ale bohužel ta ryba smrdí od hlavy a ta ryba nesmrdí od hlavy je v nějakém menším prostředí, ale v mnohem větším a hlubším, takže je to, já bych řekl, téměř až krize jako hodnot, která se v tom projevuje i na tom, co je důležité nebo jak se chovají i ti hráči. Nejsmutnější je, že to vidí podle mě, jsem rodič, mám teda malou dceru a nemyslím si, že by ta z toho brala rozum, ale kdyby jsem měl kluka, hrál fotbal a věděl bych, že dejme tomu k takovýmhle vzorům hráčům jako vzhlíží, tak by se mi to absolutně nelíbilo. Ale viděl jsem i druhé příklady, to je o tom dialogu se značkou, kdy zase vidíte špičkového sportovce, mistra světa ve velmi jako těžké disciplíně, který jezdí na ty kempy, pracuje s těmi dětmi, má nějaké tréninkové akademie a opravdu ty děti hltají ty sportovce v momentě, když s nimi vedou ten dialog, je s nimi schopná pracovat i ta značka, upravovat produkty, přicházet s něčím novým. Myslím, že to je hodně o té osobnosti a hodně o takové té citlivé a hlubší práci, aby si vlastně sladili hodnoty firma, sportovec, aby měli jasno, aby měli vizi, co chtějí dělat. A potom i ten marketing už vypadá ne jako prvoplánovitá aktivita, ale to, co my vidíme, je, dá se říct, jako odrazem toho, jací ti lidi jsou uvnitř. Ale celkově, myslím si, že velmi špatně, mediálně. Já jestli můžu k tomu Davidu Limberskýmu, tak je to absolutně nezodpovědný a je mu to úplně jedno, bohužel. Takže to je úplně holý fakt. A myslíte si, že jsou nějaký partneři, který to naopak jako mohlo oslovit, nějaký značky, který to naopak jako tohle mohlo? Já věřím, že ne. Já věřím, že ne, ale prostě tohle je katastrofa, která se nemá stát a když už teda se něco takového stane, tak prostě sklopím uši a držím ho. No, prostě nějak se k tomu vyjádřím, ale ne, tohle to bylo katastrofický nebo katastrofální a to. Já ještě použiju, co se týče té reklamy, podle mě je velice, velice příjemný a asi nejlepší příklad pro dobrou reklamu Petr Čech, který samozřejmě je velice inteligentní člověk a tam asi je vidět, že má za sebou tým lidí, který vědí, koho oslovit a kde ho použít. Jo, a Petr Čech je určitě člověk na svém místě, ať ve sportovním, anebo i co se týče reklamy a samozřejmě věcí s tím spojený. Vy jste to chtěli ještě nějak komentovat, Honzo? Tak já bych asi chtěl ještě k tomu Petrovi, jak on tady začal vlastně hovořit o tom, že o těch různých kempech, že tam nějaký mistr světa, že si udělá nějaký kemp, tam do toho zatáhne, že třeba nějakých 50-100 dětí. A to je vlastně jakoby taky, já myslím, že to je teď jeden z takových nejvyhledávanějších marketingových projektů nebo produktů, protože to je, že oni tam zatáhnou nějakou tu osobnost, která jim zaštítí ten jejich název té společnosti. Ona něco předá vlastně těm malým dětem, kteří buď chtějí hrát fotbal, buď chtějí lyžovat, buď chtějí skákat na lyžích nebo kopat do balónu. A oni je tam něčím, něco nového je tam naučí a zároveň jim tam řeknou, jo, a tady ukážou jim tam třeba právě nějaké ty
produkty, že jo, které se k tomu fotbalu používají. Oni potom přijdou domů a je to vlastně potom taková ta řetězová reakce, že oni to doporučí tamtomu, ti rodiče to doporučí dalším, že jo, kamarádům, jo, a tam bylo řečeno. A to je právě to, co je, myslím si, takový teď nejlepší ten marketingový předmět, s čím se dá nejlépe pracovat. Máme tady dotaz v publiku. Chtěl jste se zeptat. Prosím. Můžu. Určitě. Pardon, já jsem se chtěl zeptat, já jsem z té výzkumné agentury, o které pan Salomon mluvil, my jsme vyčíslovali právě tu hodnotu sportovce a já jsem se chtěl zeptat v této souvislosti na to, mimo jiné teda právě i pro Petra Čecha jsme to vyčíslovali a chtěl jsem se zeptat v té souvislosti na to, jestli je to běžné v té branži, že se ty výzkumy používají pro to, a protože jako budování značky je pro ty firmy velký, jako velmi vědecká záležitost, založená na mnoha výzkumech a vlastně mě zajímá, jestli ty značky chtějí znát, jestli ty sportovci jsou s tou značkou i tím, že si to podloží nějakými výzkumy nebo podobnými záležitostmi. Moje zkušenost je, že velmi málo se to takhle systematicky řeší a proto se mi fakt jako líbilo, že někdo se na to takovouhle optikou dívá, byť samozřejmě můžeme diskutovat o to, jestli ta metodika je jednoduchá a jestli je to vždycky jako reálné takhle to vypočítat. Možná tím příkladem toho, že ty firmy ne úplně, i ty velké firmy, které investují, dejme tomu stovky milionů korun do marketingu, z čehož třeba desítky milionů jdou do sponsoringu, to neumí úplně přesně měřit, je to, že nemám pocit, nebo vzhledem ke své dosavadní znalosti, že by třeba existovaly na to úplně specializované agentury tady, nebo týmy, které by se zabíraly měřením sponzoringu, vyhodnocováním sponzoringu a tak dále. Většinou je to role teda nějakých výzkumných agentur, které jsou třeba schopné měřit i další věci. Ale teď jsem slyšel o nějaké jiné velké společnosti, která si zadala vůbec od své partnerské agentury jakýsi výzkum nebo rešerši toho, co za sponzorské příležitosti jsou, jaké formáty, jaké nástroje mohou použít, jak to měřit. To znamená, po té době, co třeba 25 a 20 let do toho sponzoringu tady investují poměrně velké peníze, tak se zase obrací k tomu, vybíráme vlastně správně, jsme schopni vůbec identifikovat a definovat, že to pro nás má nějaký přínos nebo nemá. Myslím, že se to děje velmi málo. Zase měl jsem kontakt právě s tím západním trhem, kde existují na to agentury, které vyloženě v tom sportovním prostředí, v tom měření se pohybují. Je to velký trh, samozřejmě jsou tam úplně jiné peníze, o kterých se třeba v Německu nebo v západní Evropě mluví, které se pohybují ve sportu a ve sponzoringu. Ale nemyslím si, že by si velká firma nebo společnost dovolila vůbec jako nevyhodnocovat správně. A myslím, že u nás to sofistikované měření zaměřené na sport úplně nefunguje tolik. Tak já se taky zeptám ještě tebe. Co se vlastně jakoby týká potom vůbec toho marketingu, že jo, toho prodeje, že jo, toho hledání nějakých těch potenciálních partnerů, tak jak má, když tak buď manažer toho sportovce, nebo ten sportovec, nebo vlastně vůbec kdokoliv oslovovat a hledat ty firmy? Myslíš, že to je jakoby buď přes nějakou známost, nebo se zaměřit opravdu na to, že o čemu se ta společnost věnuje, nebo ještě úplně jinak, nebo jestli vůbec chystá nějaký projekt budovat právě třeba v nějakém tom prostředí, kde buď ten sportovec žije, nebo vůbec jakoby v té republice? Si myslím, že určitě ta vztahová část je nejdůležitější, protože vždycky je to doporučení k tomu setkání, jak prezentace nějakého záměru nebo možnosti je velmi důležité a proto, aby se ten sportovec vyhnul, dejme tomu, několika schůzkám s lidmi, kteří buď o tom nerozhodnou, anebo jenom natahují ten čas toho špatného rozhodnutí, tak je vždycky dobrý, aby dokázal jít co nejvýš, ale musí mít jasno, ten sportovec musí mít jasno v tom, co on je, v čem je on je hodnotou, co nabízí, co je schopen tomu sponzorovi nabídnout, ale že by to bylo tak, že někdo pošle prezentaci a tu prezentaci si někdo přečte jako v marketingu firmy, než kvůli to přijde nějaký jako marketing@firma.cz, tak to asi takhle nefunguje. Opravdu vždycky je to o nějaké souhře okolností, náhod, vztazích. Ale na druhou stranu určitě existují firmy, které dlouhodobě vyhledávají ty příležitosti, systematicky se tomu věnují a jsou to oni, kteří aktivně toho sportovce osloví nebo tu aktivitu.
Lokální sponsoring, to je asi samostatné téma, to znamená to, co pro, tuto firmu, pro tu firmu může udělat ten sportovec lokálně, stejně tak nějaké úzce zaměřené komunity sportovců nebo sponsoring nějakých akcí, závodů, seriálů a tak dále. Ale celkově bych řekl, že vždycky u těch, tady to asi vidíme u těch top sportovců, rozhoduje buď špičková agentura, pokud má ve stáji takovéhle sportovce, a většinou víme, že to jsou dva, tři, čtyři subjekty tady, které zastupují ty špičkové sportovce, a nebo si je ta firma najde sama, ale to si je najde zase na základě nějaké dlouhodobé vize a dlouhodobé třeba systematické marketingové práce, do které se ten sportovec hodí. Máme tu prostor pro takové 2-3 dotazy z publika, ještě předtím, než se naplní čas rozprav. Anička Kotová. Dobrý den, Anna Kotová. Já bych se chtěla zeptat, doufám, že to tady ještě nepadlo, pana Fukala a pana Mazocha, jestli se někdy setkali s tím, že by měli třeba nějakého mediálního poradce, PR poradce nebo někdo z jejich okolí, že by on jako osoba měl někoho, kdo by mu radil ve vztahu s médií. Děkuji. Tak já osobně jsem vlastně jakoby navázal v roce 2005 s Honzou Bayerem, co my jsme se spolu setkali teda už v roce 2002 na mojí první olympiádě, ale potom jsme, on je totiž veliký fanoušek, že o skoku na lyžích. Tak já jsem ho potom v roce 2005 oslovil, jestli by mě nenašel, že nějakého toho sponzora nebo někoho, protože on se v tomhle tom světě pohybuje mnohem víc, i co se týká ten marketing, PR a tyhle ty věci. No a právě potom, že jo, tak jsme spolu nějak tak jakoby začali spolupracovat s tím, že vůbec jakoby co se týkalo médií, tak jsme se jakoby na to nějak nezaměřovali, že on mě sice jakoby vždycky jakoby takhle něco o tom řekl, ale že to spíš bylo opravdu až tak na 120. koleji. Ale právě potom, že co se mi stal v tom roce 2007, ten úraz, tak už mě do toho začal jakoby daleko víc, ne že by mě učil, že, jak mluvit s médií, ale on to vždycky podával tak super, že on vždycky jakoby řekl svoji verzi a ty si z toho vem, co chceš, ale tady jakoby máš něco, jak by to mělo jakoby v uvozovkách vypadat. On stejně věděl, že si to vždycky nějak jakoby upravím, ale že už jsem měl jakoby v tom podvědomí nějakou tu jeho vlastně jakoby představu nebo tu pointu, že jsem věděl, co mi tím chce říct, jak bych měl vlastně vystupovat, a já jsem se díky tomuhle tomu vlastně jakoby člověku naučil nejprve vlastně jakoby myslet nad tím, co řeknu nahlas. No. Takže já myslím, že on mě opravdu jakoby naučil s těmi médiemi nějak komunikovat. Já osobně v rámci Čech jsem se s tím nesetkal, v té době to ještě nebylo. Těch menších klubech rozhodně ne, teď už ta Sparta, větší kluby to už používají, v rámci Německa tam taky, i když v té době, co já jsem odcházel, je to 10 let, tak to pomalu začínalo. Já osobně jsem nikdy nic neměl jako osobního. Ještě nějaký dotaz? Dobrý den, já bych se zeptal, hodně se tady mluví o profesionálních sportovcích, respektive vrcholových, ale moc se tady nezmínilo problém talentovaných sportovců, kteří ještě nemají takový mediální obraz, a jak oni můžou pracovat s firmami, respektive jak oni se dobře hledat, protože znám teď z příkladu jednoho známého, že komunikoval s firmou, měli nějakou spolupráci dohodlou a vlastně rok ho natahovali, on je někde zmínil a pak od toho odstoupili a on nemá moc možnost jakoby se bránit. Že tady bylo hodně probíráno spíš ty firmy, jak osloví i vrcholové sportovce. Tak to asi na pana Salomona a trošku na pana Mazocha, asi jestli jakoby v tom okrajovějším sportu se s tím setkal. A pak ještě trošku na pana Fukala, jak jsme se bavili tady o tom, té neprofesionalitě klubu, jestli to trošku nesouvisí s řekněme takovým kamarádičkováním, co se týče obsazování pozicí, jestli by nebylo hodnější vytvořit takový mix lidí, kteří v tom fotbalu působili, a lidí odborníků z nefotbalového nebo nehokejového prostředí. A tím se nechci dotknout nikoho konkrétního, třeba všech na čest panu Šmicerovi, je teď samozřejmě působí ve Slávii, ale občas mi přijde, že je to hlavně o tomhle, a ne, a v zahraničí je hodně příkladů, že ty lidi se dosazují úplně z nefotbalového, nehokejového nebo nesportovního prostředí, a pak to i jinak vypadá.
Tak to je super otázka, na co jste se zeptal, co se týká vlastně jakoby vůbec sponzoringu pro nějakou talentovanou, že jo, mládež, pro nějaké budoucí, že jo, reprezentanty, možná vítěze, že jo, světových pohárů nebo mistrovství světa či olympijských her. A to je právě co mě taky tak nějak jakoby vrtá hlavou, protože ono těch sponzorů, že jo, kolik je dneska neziskových organizací, kolik je dneska, že jo, sportovců, kteří něco dokázat můžou, a těch toho prostoru vlastně, jak oslovit nějaké ty partnery nebo nějaké ty sponzory, není opravdu, nemá každý sportovec. A to se mi právě líbí, že to jsem taky právě teď, když jsem s Českou olympijskou nadací, že jsme se tak akorát o něčem bavili, a já jsem právě říkal, ano, že já si strašně vážím toho, že oni se snaží, že jo, zajistit děti od nějakých, že jo, 6 do 18 let. To jsem říkal, že to je opravdu jakoby super, že tam vlastně se ty děti nebo ti, že jo, žáci, ti dorostenci potom dostanou do nějakého toho 18-letého věku, kde teprve právě se začínají jakoby vypracovávat do toho opravdu jakoby 100% profilu toho sportovce. S tím, že ale ten sportovec nebo ještě student, že on dostuduje, a co má dělat od 18 do 22, když ještě není jakoby v té top formě, kde si může vlastně sehnat, že jo, nějaké peníze na tu svoji, zajistit si nějakou tu svoji přípravu, protože i co si budeme bavit dneska v těch různých, že jo, svazech, jako je svaz lyžařů, jako je svaz cyklistů a vůbec fotbalový svaz, hokejový svaz, všude ty peníze chybí. Tak proč se opravdu nedá na nějakou takovou tu talentovanou mládež, kteří opravdu už mají podložené nějaké ty výsledky tím, že opravdu můžou něco dokázat do budoucna, někde opravdu za tu Českou republiku posunout, co se týká v nějakých těch sportech, tak proč se nějaká část nevyměří třeba tady na to. Nejsem, co se týká toho, že taky nějakého toho partnera, protože já vlastně teď taky v čem jakoby působím, je to neziskový sektor, taky mám zkušenosti s tím, že ano, někdo něco přislíbí, někdo potom to natahuje, že jo, půl roku, ale někdo to natahuje třeba i rok, ale já vždycky si jakoby zavolám a chci potom třeba opravdu po 2-3 měsících vědět 100%, jestli mě buď je netahá jakoby na šňůrkách, nebo ať mi prostě řekne, že 100% nějaké rozhodnutí, ne, teď to nepůjde, zkuste se ozvat, že jo, příští rok, ale tam to není jenom o tom, že ta společnost si potom řekne, jo, ale my jsme tady něco přislíbili, no, tak teď to budeme oddalovat. To už taky záleží na tom manažerovi nebo tomu nějakém třeba rodiči, nebo kdo toho sportovce, že jo, zajišťuje, aby prostě si on takzvaně už dupl a řekl, jo, hele, my jsme tady měli spolu nějakou dohodu, měl jsem od tebe příslíb, tak jak to vypadá, potřebuji to vědět, že už 100%, abych se buď obrátil, že jo, na někoho jiného, který má třeba stejné zaměření jako ty, který by do toho třeba ze 70% šel, ať se rozhodne. Takže spíš takhle jakoby nějak donutit k tomu opravdu jakoby 100% vyjádření. Já navážu to, co jsem říkal před chvilkou, že si nemyslím, že se to v našem sportovním prostředí, můžu hodnotit jenom fotbal, nějak výrazně změní. Takže takový to kamarádičkování, manažer, klub a další rodič, klub určitě funguje. A myslím si ale, že se to opravdu nezmění, protože jestliže funguje vztah manažer, klub a zametám cestičku hráči, který mu je 15-16 až někde do nějakého 20-22 roku věku, tak pak je to problém a nedám šanci ostatním, který třeba nemají tak bohatýho rodiče nebo nepodporují ten klub úplně jinak, nebo tak, jak potřebuje ten klub samotný. Takže tohle to rozhodně funguje a nemyslím si, že se to nějak výrazně změní. Takže takový ten mix, jak jste zmiňoval, bývalí sportovci a nadšený s elánem, ze srdíčkem pro ten daný klub, pro ten sport, pro ten fotbal, plus odborníci, nesportovci, určitě ideální složení nebo mix, ale to nepřichází v úvahu, protože ty kluby prostě také to bude dál fungovat. To opravdu sundejme růžový brejle, nebude to jinačí, nebude to jinačí. Nechtějí změnu, víte, co se děje ohledně rozhodčích, to zachází někam jinam, ale prostě změna nebude. Máme tu ještě poslední dotaz z publika, prosím. Dobrý den, já jsem Ondřej Petr z projektu Sport hlavou. My se zabýváme dlouhodobě mentální přípravou sportovců a vlastně ten mediální tlak, jak s tím pracovat, je častý téma. Já jsem se chtěl zeptat Milana a Honzy, případně
co oni osobně vnímají jako tlak mediální a jak se s ním vypořádali nebo vypořádávají i nyní? Tak jak už jsem tady zase zmiňoval, při tom srovnání tlaku od médií Česko a Německo, tak to je neporovnatelný a já jsem, musím říct na rovinu, že jsem zvyklý na velký tlak od médií a já mám trošku problém, že jsem velice náročný i u toho sportu samotného, takže já pokud bych byl v uvozovkách představitel nějakého klubu, třeba ten sportovní ředitel, a měl bych takhle pracovat s těma hráčema, tak já bych byl určitě hodně přísnej na ně. Takže já bych některé problémy těch samotných kluků, ať už v jakýmkoliv věku, nepochopil, protože opravdu, pokud chci jako představitel klubu toho kluka někam posunout, ať už do reprezentace nebo do zahraničí, tak ho musím připravit na opravdu nesrovnatelný tlak, zase říkám Česko-Německo, ať v tom sportovním nebo v tom mediálním. A Já jsem se to naučil, protože říkám, přistoupil jsem tomu tak, a to říkám všude, jednou jsi tam, kde seš a prostě musíš v tom, jako když vás hodí do vody, musíš v tom prostě musíš plavat, jiná šance není. Buď to se z toho složíš a jdeš domů, což je třeba zase příklad toho fotbalu, je spousta hráčů, kteří se vrátili z Německa, byli tam 3 měsíce, půl roku, rok, nezvládli to a byl to samozřejmě obrovský tlak od médií, ale samozřejmě i sportovní tlak. Tempo, všechno. To je všechno s tím spojený. Ty kluci to nezvládli, řekněme si to na rovinu, a to je jedna věc. A druhá věc je taky, že prostě si oni řekli, když já tam budu sedět na lavice nebo tady hrát někde v Plzni, Spartě, tak mám srovnatelné peníze. A to je o tom, že těch výjimečných sportovců, kteří chtějí na tom levelu prostě vydržet, je hrozně málo. Je hrozně málo, já jsem tady nějaký zmiňoval a prostě tyhle ty kluci, řeknu v uvozovkách průměrný, i třeba český reprezentanti, si to prostě takhle řekli se svýma manažerama. Manažer dostane provizi od nového klubu, kam ten hráč jde za půl roku, ten je spokojený, ten bude vždycky spokojený. No a hráč řekne, no tak on má pravdu ten manažer, já tam budu hrát a mám stejný peníze. Takže jakoby i si vědomě si ulehču z něčeho, co se mohu dokázat a oni to tak neberou prostě. A říkám, ale je jasný, že těch náročných na sebe a na okolí sportovců je hrozně zanedbatelný procento, no ale to jsou přesně tyhle, které tady jsou dneska vystavený, no nahoře. Takže asi tak. Tak a já, co bych řekl vůbec k nějakému mediálnímu tlaku, tak ono taky, že záleží, když budu mluvit o jednotlivcích, že jakoby v tom sportu, tak jak si to ten tým celkově má tam, že nějakého trenéra, asistenta trenéra, má tam nějakého maséra, nebo ještě tam jezdí, že nějací lidé. A ono taky s těmi novináři, myslím, že tady mě to můžou, jestli tady nějací novináři jsou, můžou mi to potvrdit, že ono jde vždycky opravdu akorát do toho, že jak kdo s kým, že začne komunikovat, řekne, jo, hele, tady ti dáme, že 5 minut, zeptej se ho, na co potřebuješ a Další rozhovor ti poskytneme až třeba zítra po závodě. Teď se třeba bavím o turné 4 můstků, kde to je opravdu v 10 dnech je opravdu 4 závody. A tak by to prostě mělo fungovat. Ale taky, protože se to jenom nedělá to, že jo, co ty média zase jakoby po mě chcou, že by to vůbec neměl ten sportovec brát takto, ale spíš naopak říct, jo, hele, ty, já si tímhletím buduju svoje jméno a je mi, že jo, 25, budu třeba skákat do 30, nebo budu jak Kasa, že jo, skákat do 43, možná do 50, on bude skákat až, ale abych si, že jo, zase udělal nějakou tu marketingovou svoji pověst, tak prostě takhle vystupovat musím. A já věřím, nebo co mám i zkušenosti vůbec jakoby z médií, tak vždycky se dá na všem domluvit a dohodnout. Děkuju vám všem za to, že jste přišli. Příští měsíce s vámi těším 17. prosince u datové žurnalistiky zase na viděnou a děkuju zejména vám, našim hostům, že jste s námi tak dlouho vydrželi. Děkuju.